začal chodit do fitka, tyhle, protože jsem viděl grznára, ty vole. No, jako víš co, nechat se živit do přítelkyně, bral bych to, kdo ne? Cože, ne, tam nebude žádný catering, nic, na to serem. Podcast Brichta Talk vám přináší Kartel. Ahoj, zdravím vás u dnešního Bricht Talku, jsem tady já, Sibiřan, je tady se mnou Jenis. Z Lighthouse. A tady Leo Brichta. Čau. Tak, já si to sundám, musím říct, že je fakt dobrá. Hater.wtf, ano, ano. Hater.wtf? Správně. OK, tak jo, budeme si to všichni pamatovat. Tak, máme tady vzácného hosta, je to asi určitě nejsledovanější reakční kanál. Tuzemskej, velmi dobrý, sleduju ho už dlouho. A musím říct, že docela pečlivě, takže jsem rád, že si přijal pozvání k nám tady. Já jsem chtěl vidět, jak to tu vypadá, ty vole. Naš hlavní zdroj informací. Správně, ty vole. Životních. A mě nenapadá už jenom jiná otázka. Už jsem se tě sice na to ptal venku, ale nechal by si finančně poradit raději od Markuse nebo od Datla? Já jsem nad tím přemýšlel. A jako Markus můžeme jakože polemizovat, jak přišel k těm penězům, ale přišel k ním. Mm-hmm. Takže to prostě tě hodně. No, jako by co, nechat se živit do přítelkyně, bral bych to, kdo ne, asi částečně, a je ty vole, Markus kam. Markus k ním přišel a Datel o ně přišel. Ale kámo, správně. Zase Datel tam má ty smart moves, ty pojeby, to co? No, že prostě víš, hraje to všechno, že to jo, platí takhle. Přítelkyně. A... Jo, on ví jak, ne, ale mě to sere, že on to dělá strašně očividně, víš co, no, to že to není ani smart. On se jenom hýbe, vole. Já bych strašně pocenil, kdyby to ochcel, ale chytře, kámo. Já jsem to jí říkal. Mně prostě vadí, že on to ochcává, ty vole, úplně očividně. Já jsem rád, když někdo ochčuje stát, ty vole, chytře. Ne nějak moc, ale... Já ne, teda. Já taky ne, samozřejmě. Myslel jsem majnuj. Na majnuj jsem to chcel. Jo. Diamanty jsem kradl. No jasný, tak tam zničíš někomu barák, že jo? No jasně, já jsem to vygrifoval. Tam neplatíš daně za pozemek. Pasti na blbečky a tak, no a minule tady u nás byl Lesy s Jakubem Mírou a napadl by tě někdy zápas, protože vím, že jako trénuješ MMA, chtěl bys někdy zkusit zápasy? To je, namajnuj to trénu, můžete mě každý bude vyzvat, namajnuj trénu proti Minecraftákovi. A když jsi to i říkal, že trénuješ ve videu? Ne. Neříkal? Chodím do fitka, netrénuji MMA. To je jedno, to včera trendu. Jsme koukali zrovna na Krafáka. Kámo, když to je jedno, to je to samé, že fitko, MMA. Pravda. No, nenapadl vůbec. Tak víš co, já se hodně nacením, mě by nezaplatili. A jako hlavně podle mě, Mega, oni by neměli důvodně zaplatit. Hmm. Mega, ty vole, nevím. No. Máš třeba jako Kuběnka třeba? Jo, ne. Já nevím, já bych tam ani nechtěl, chápeš, proto se tak nacením, já tam nechci ani. Jo, chápu. Dáš tak nesmyslnou částku, aby prostě to nikdo nemohl. Jasně. A když by to dali, tak už by se mi to vyplatilo. Mm-hmm. Já nevím, kdyby přišlo třeba ten míč a půl, bych na tím možná přemýšlel. Ale já tam fakt jako, že nepotřebuji. Ale takže to je jen tak hozené. To je pravda, no. Ale hele, jako podívej se, tady až Veselý zápasil v tričku. Proč bys ty nemohl zápasit v masce? V silikonu. Teď mě něco napadlo. S tím roubíkem. Jo, no. Dej si čočky, hnědé, dej si to. Můžeme něco vymyslet, dám ti půlku třeba. Okay. Že si to vezmeš, že? Dobrý. Ale si to nestalo, dobrý díl. A tu jako... kérku na těch žebrech. To... V tričku. V tričku. Teď v tričku. Jasně. Jo, okay. A v masce. Já trošku zhodím, naberu svaly, vole, budu vypadat podobně. No špi, vypadáte podobně. No to je pravda, vole. Jo, to je tak, pravda. Když jsem přišel, jak jsem nevěděl, že to je Leo. A... Nerozklíčoval to, nepoznal. Nerozpoznal s nás. Měl jsem problém, šel za ty, něm, čus, bráško. Jaký je tvůj nejméně oblíbený influencer. Já i zase tahle otázka, ty vole, já nevím, ale mě ti lidi jsou úplně jedno, vole. Tři důvody, proč tě sere Datel. Jo, nebo tři důvody, ne, proč tě sere Datel. Tak pojď, vypal to. Propaguje ty vole věci, které jsou škodlivé a můžou být škodlivé lidem. Takže... To je první věc. Druhá věc, ochcává to strašně očividně. Já. A mě, co? Ty popisuješ mě, jeho? Tak vole, Datla máš, ne mě, tak co? A jo, ty vole. No strašně očividně to ochcává. A mě to hrozně šlo prostě, že to tak očividně ochcává. A třetí věc, já nevím, kámo. Mě sere, že nepřišel na ten soud v těch Louis Vuitton Brailích. Jo, no. Doufal jsem, že tam přijde v nich. To je... Viděli jste ty fotky s tama? Jo, soudu? Koukali jsme, jak tam byl ten live komentář k tomu. Jo, co se tam děje. Jo, no jasný. Kámo, to bylo super, vole. No ale já jsem viděl, že mu trošku zvodnatěla hlava, jsem tak si naturál, říkal. No samozřejmě. Prosím tě. Samozřejmě.
Protein. Čistý protein. To hodil trošku noční na, protein s tvarohem. Na bémolu to nabral na 105 kilo a pak schazuje do 84. Nechápu, ale že víš co, tak víš, že máš zápas a nasypeš se a pak se divíš, že nemůžeš schodit, tak já nevím. To... Ale cenil jsem ty pózy, jak tam házel na té váze. Prostě nenavážíš o 2 kila, ale dáš si tu pózu. Jo, ty křídla si tam ještě nasadíš trošku. Vyšel jsem fotku na Instagram. Datel? Jo. Ty jsi neviděl na té veřejné váze? Já jsem nesledoval ty váze. On tam dával úplně kulturistický jako jo? To. Normálně. No tak ještě aby ne. Vytáhnul, vole. Musíš ten rusťák ukázat. Přesně. Namajnuj. Ale vole, já nevím, já to nestalo, mě to nějak už nebaví. Mě bavil ten začátek, jakže jak to byl taky bizár. A mě to bavilo z toho důvodu, že já jsem u toho tak trošku plakal. Jsem si říkal, ty vole, co to je, kurva. A teď už, já jsem sledoval ty zápasy a takhle, ale nesledoval jsem ty vážení a blbosti. To my žereme všechno úplně. No tam je jasné, ty no, vole. Tak to každý čtvrtek, nebo kdy to střed... Čtvrtek je Before the Clash většinou. Myslím, že od česti. Vím, že je to vždycky o česti Before the Clash a bývá to čtvrtek, takže já jakmile je čtvrtek, vím, že prostě bude zábava, že bude postaráno. No já jsem se na to díval, že jo, ale na streamech a mně přijde také blbě to pak dávat na YouTube, ale když tam sedím, čumím se na to, řeknu něco za 5 minut, tak... Proč ne? Proč nevím? No, protože mě to přijde také, že k tomu nic nedávám, chápeš? Jako jsou jiní, kteří tohle dělají, že tam sedí, čumí na to a pak nic, ale mně to přijde debilní to tam pak dávat prostě. Takže pětku se neviděl Clash? Ne, já jsem viděl, jakože ty kleše jsem viděl, ale neviděl jsem ty before a takhle. Jenom některé. Třeba vole tady Jáše Kuběnku, jak tam o mě mluvili, tak to jsem viděl. To jsem udělal i video, že? Ale vole, jinak... k tobě přišla vyjádřit snad ty Sugar Danny. Ty vole, ta tam řekla, že mají chtěla sníst ten mikrofon, vole. Nebuď fajfobní, ty vole. Promiň. Denča plnošíhla. Jo, vlastně ona je body pozitivní. Ale hlavně, že... Ale sukci. No samozřejmě. No jasný, a hlavně, že Czech Cloud. Jo, to mě normálně nasralo, jako až. Kámo, já mám kámoše, Kerryho, to je taky youtuber, a ona se bavila o tom, že by nechodila s Lilliputem. Prostě s malým chlapem, a říkala přímo Lilliputí. A on má, vole, 170, 167, něco takového. A on úplně, kámo, že se ho dotklo to úplně osobně. Ale kámo, body positive, víš co? Nebude mít koši, moc za to vypadá. A co jak... komu udělal jako Czech Cloud? No hlavně to je jako neškodný typ, který si jede svoje, ne? No, jako, já moc neznám. Docela jako. Jo. Ale jako i v tom, ona furt jak dělá, jako jak je hrozně inteligentní a pak ona si myslela, že to tělo, co tam je, kámo. Ta hlava. Kámo, tam je úplně bílá hlava a opálený Angela tělo. A ona, to a si myslí, že když bude cvičit, že jako mu to zlepší ten ksich. A on, tyhle, to není jeho tělo. To jsem psal i Vláďovi, že to mě nasralo, že tohle s ní natočil. Spíš, že to vypustil ven takhle. No já jsem strašně rád, že on se potom vyjádřil k mému videu, protože já jsem to tam komentoval. A on tam přímo, já jsem mu to připnul, ten komentář, že v tu chvíli mu to nedošlo, blablabla, bla, bla, že by zastavila blbosti. Protože já jsem dělal video ohledně toho, že mi to přijde trošku debilní, že propaguješ body positivity a pak tam ty vole střílíš tohle. A on se pak vyjádřil k tomu, že on se od toho distancuje nějakým způsobem. Denisa bez vyjádření, ale... Ta se zhroutila a tam má teď své problémy. Každý týden. Vole. Teď mi někdo zase něco posílal, že na storyčku brečí, ty vole, jsi si říkal, ježišmarja. Tak to stáhneš a uděláš na to dneska, reakci, takže doufám. Dneska video. Jo, no. Z půl minuty musím udělat zase 8 minut, vole, a to natáhnu nějak. A tak co by si dělal, kdyby nebyly tyhle jako dva? To ti platí nájem tyhle. Ty vole, to sami mi říkali lidi o Shopaholic Garel třeba, kde mojich třeba 15 nejsledovanějších videí jsou zrovna oni. Ale vole, to jsem na ní netočil měsíc a jako nějak to funguje, že jo. Jo, ale tak... Kámo, vždycky najdeš prostě divno lidi na internetu. Jo, co teď s ní bude, ty vole, s tou Shopaholic Garel vůbec? Ty jo, nevím, ale viděl jsem ten trailer na ten Kazmův film, protože tam taky nějak Shopaholic Garel. Jo, ona tam byla třeba jenom ve dvou snímkách. A to podle mě jenom trolí, jak se toho všichni no, podle mě chytili. Určitě. Kámo, tohle nemohl to nikdo vytvořit, to je prostě, fakt je to... To by běh na hrozně dlouhou, jako, já, aby padl, no, kolik dlouho to je, kdy byla v tom? V tom super se 2012 asi. No ale hlavně víš co, ona vole na internetu potom byla třeba od 2016, takže, ale, nebo 2017, 2018. Ale to, na tom Red Face, ty vole, tam byla taky, že jo? Já jsem tam na ní koukal, kámo, to je fakt. Ona tam byla? Jo, byla tam, no. Myslím, přítelem. Vypadá trochu jak Skinny Morčátko s Míška. Kámo, netahej sem Skinny Morčátko s Míška, ty vole, fakt, ano, přesně. To je mě, kdo tohle může udělat. To je, no a kdyby to... jenom tomu, vole, ještě ten králík. No. Co ještě ona, králík? Hole, no ona řekla, že to je zajíc, že jí dali, vole, ve Zvermexu zajíce a že dělal bordel a ona se stěhovala a že mlátil do té, jak se tomu říká, vole, do toho boxu, ve kterém byl, takže ho vypustila, vole, v zimě do lesa, kámo. Domácího králíka v zimě do lesa vypustila. Že to byl zajíc, kámo. Chápeš? Domácího člověk, králíka vypustila, protože je to zajíc, vole. A protože dělal bordel, že mlátil hlavou do toho. Divný, do toho boxu, kámo.
ty krávo. A co máš dělat, ty vole, že jo? No s ní už radši nic, doufám, že jí bude co nejdřív konec, protože no, to je... No teď už upadá, kámo, hrozně. No, tak už to upadá naštěstí, ale ty, vole, ty lidi, jak jí dlouho drželi, ty vole, to mě úplně to sralo, jako. Kámo, tak to je Česko, vole, víš co? Tady by mě na manželek, jak já má víc. Já jsem taky ze začátku tomu smál, jako koukal jsem na to, ale pak, ty vole, teď už to trvalo třeba rok, jako. Jo, to jo. Jo, ta řasenka, víš, jo. Jako, jak, jo, co to bylo, jaká, začátky. Ta lež, stretch, víš, která... Stretch it. Jo, stretch it, tak jako... Byl, ta hloupost byla vtipná, ale pak, no, už, ale to, pak už to bylo byla taková ta mes, kdy... Ne, tak ona to vždycky, vole, dávala na sebe a furt horší věci, horší věci, horší věci. Byla tam s tím přítelem na tom Red Face. Jo, jo, byla. Ty, vole, viděli jste to, co ten dělal? Jak měl, ty, vole, ty nac pravicové hodně poznámky, že by lidi posílal, ty, vole, do plyn a to tak? To říkal na Freakamera, ne? Ne, to říkal, vole, na streamu, na nějaké lidi dokumentářů tam, že by posílal do... Já to, no, já rozumím, to ne, ale to? Rozumíme, co, no. Kam by asi poslal. A byl by rád, kdyby ještě žil do rakouský malíř. Na tábor. Ten. No, rozumím. No, jako extrém. Mm. Tak to, ani nevím, jako vůbec to k tomu říct, tohleto. Já už jsem se tomu měsíc nevěnoval, tak dobré. Ale mě právě přišel, jako když jsem viděl poprvé jeho fotku, jak jsem si říkal, tyhle, to vypadá nějaký normální docela kluk. Jako no právě, vypadá, no. Předtím, jako než jsem ho viděl mluvit, a, ale on má taky nějaký vypráskaný pojistky, myslím. Jako místo čeho, zubu? Jo, jo. Jo? Taky to máme, jsem nějaký tam... Ohořelý Františky má, no. To za nás byty. No, jako místo ohořelý zubu se říká... Pikenky? No, jako že máš, vole, ohořelý to Františky. Fregamer má tam dva ohořelý. Ohořelý Františky, nebo vypráskaný pojistky. Nice. Ty kráso. Za životě neslyšel také. Jako pikenky třeba dobré, ale ohořelé pojistky? Ne, ohořelý Františky, vypráskaný pojistky. Ty nevíš, jak vypadají vypráskaný pojistky? Jak máš třeba spadlý třeba tři? Jasně. Jak je to takhle na stříhačku, tak jako že mě teď furt padly pojistky, ty vole, moc dobře vím, ty vole. Pojistky down? Jak Jenis, to vole, mě to tam zahval, pičo, Jenis, prank. Jenis, pojistky down, jak, ty vole, ty kámo, ty úplně nostalgie a cripple. Ten, jo, přesně, ten, ty pojistky pranky. Down prank, social, social experiment. Takový, jako Datela Jenis? Jo, no, Datela Jenis. No, abyste, se nedívali, proč já nemám kuklu, protože on si myslel, že jsem Jenis z Lighthouse. Jo, tak on mi, vole, on mi Leo napsal, že Jenis a napsal to s Ypsilonem. Jsem si říkal, vole, že dostal hodně ran do hlavy, ale protože tak je on trochu hlupý. Yes, já jsem s Ypsilonem. No jasné, tak to jsem zjistil později, že jo. Já myslel, že to napsal blbě a že jsi z Lighthouse. Já jsem myslel, že tady bude s frajerem z Lighthouse. A tak jako děláme dost velkou lobotomii, ale kdyby tady byl Jenis z Lighthouse, tak to by bylo... Tak máš jako... ho rád, ale ne, jsi říkal. Jo, no to fakt nemám. Staví mu barák. Ten frajer, no, já mám jako stavební firmu a frajer mi psal, že jestli mu nepostavím barák normálně. Na spolupráci. Na spolupráci. No, no bomba. Bude, že v tom bude natáčet. Jo, ty bude, že v tom bude natáčet prostě nějaký content. Takhle napsal nějaký content. Já ti pak ukážu, to je normálně. Tak úplně jsem jako na to koukal. Za mě jsi debil, že to nevzal, si. Vole. Ne, tak má dosahy, vole. Vyhrál Like House. A proč, vole? Třeba v Řepích bys mu to postavil. Jdu. Zavolej. Proč ne, kámo? Ale on si podle mě ten kluk si docela doteď myslí, jako že vyhrál Lighthouse, že je dobrý, ale on, tak to oni, to samé, vole, oni všech, ho jenom vytrolili prostě. To celý YouTube všech, ho vytrolil. To byly pojistky down jenom, no, to byl prank. Social experiment. Tak to máš to samé u Kuběnky a u těchhle lidí, že oni se taky mají to ego úplně extrém, kámo. Jako, vole, když vezmu třeba tady Leoše. Oh. Jak ty sparring tady potom, vole, tak veřejný trénink. Dej to do prdele. Jdeme na to. No. Tak bude třeba Leo, tak ten je úplně normální, víš co? Na internetu v realitě normál. Ale vole, pak se podíváš na také lidi, kámo, a to je prostě extra, chápeš? A já tebe beru, vole, jakože trošku vyše než také lidi, protože si něco jakože dokázal, to můžeš, vole, to můžeš někde. Být rád, že nejsi na stejný úrovni jak Menka. No, ale to nechápu, ty vole. To je extrém, no. Prostě. Jak mají to ego. Ale jenom o trochu vejš, ho máš. No, jak je... Ne, tak o půlku třeba. No, tak super, děkuju. Děkuju. O dva diamanty namajnuji třeba. O dva diamanty, tak a jeden to jde. Emerald. Jo, tak to jde, to je dobrý, to beru dobrý. Teda. Tak to vykraftíš aspoň lopatu. Nebo meč. Dva meče na dva. Stick a dva. A nebo hou, vole. Nebo taky. Motiku můžeš. Nebo, jak ses vůbec dostal jako k natáčení na YouTube? Hej, já jsem, vole, dělal různé věci, abych, víš co, bylo mi 17, 18, 19, abych se, vole, nějaké peníze. Dělal jsem věci na Instagramu, vole, různé stránky a tak, a pak jsem si řekl, že prostě zkusím na YouTube a nějak to šlo, vole. Pak jsem bouchl, je to a fajn. Čím jsi začal, už jako reakce? Ne, já jsem začal úplně původně, tak jsem dělal recenze na žvikací tabak. Uh-huh. Jsem dělal recenze, dělal jsem videa ohledně žvikacího tabaku, jakože historie tabáku a takhle.
také věci, snažil jsem se nějak uchytit, měl jsem tam třeba 1000, 2000 views na videích. Pak, vole, mi někdo psal, že udělám reakci na Sugar Dennis, na Checklouda, něco takého. Tak jsem to udělal a pak už se to rozjelo. Tak jsem v tom pokračoval. První rok a půl jsem neviděl ani korunu, to je, vole. Protože jsem měl celý kanál, vole, demonetizovaný, vůbec jsem nemohl ani zapnout nic. Protože jsem natáčel na jednoho typka. Znáte Bejra, znáte 100%. No, znáte jasný, toho jeho typka, vole, Olejníka. Jo. No tak my jsme se beefovali, protože on měl 2000 subů, já měl 2000 subů. Já jsem, vole, hejtil Bejra za to, jak tam využívá ty bezdomovce. On hejtil mě za to, že hejtím jeho. Já jsem na něho natočil video, trošku jsem se do něho opřel, hodně, no, docela dost. A YouTube prostě, že ne, šikana, a měl jsem, ty vole, na rok demonetizovaný celý kanál. Takže jsem, vole, za rok dal 8000 odběratelů třeba, protože se to vůbec neukazovalo, nedoporučovalo nic. Uh-huh. Pak jsem to dostal, tu monetizaci, a šlo to, vole, raketově. Jsem dal, ty vole, za rok 130k subů asi. Vždyť ty máš na každém videu přes 100k, jako jo, easy, to. Easy. A to vydáváš obden skoro? Tak no, okolo 200, ne, máš vždycky tak. No, 100, 200, když to je fakt jakože hot topic, tak 200, 300. A jenom tě ponaučím, nemusíš vždycky se ptát, jestli známe někoho, kdo byl v Clash of the Stars. Jo, takhle, OK. Jo, to se zapomnělo, vole. To je jako hloupá otázka, sorry, prostě, kdo byl v Clash of the Stars, to je pro nás. Ti vyjmenujeme celý růst, ty vole, všech zápasníců. On ti řekne, kolik přesně navážil, ty vole. Ale to byl taky dobrý zápas, vole, toho Olejníka, kámo. Byl s kým Berounem. Úplně fraj. No právě, ne, necítil bolest. S králem Berouna. Olejník, to byl to nejrychlejší káočko, ne? No, teď ale Olejník to byl nechcený. Jo, to byl, no. Však on ho, vole, ani netrefil snad, typek spadl, ne, a pak ho umlátil. Ale stejně nejrychlejší finish v Clashi. No však jo. To už jako je na medaily. Samozřejmě, já nevím, proč nedostal bonus, vole. Proč ty pak nedal tam udělal bonus? Fortuna. Fortuna, tam mají Fortunu totiž. Fortuna, bonus večera by mě. Tam mají Fortunu, ale to bych taky chtěl, aby jako se dalo vsadit, prostě vím, že je to asi jako, že mají ty důvody, že nemůžeš vsadit víc než 5000 korun na ten zápas. Aby to neskočilo, no, jak s Gáborem, podle mě, a protože vědí, že tohle jsou prostě dementi a že kdyby tam byl fakt dobrý kurz, ne, takže tak vsadí někdo proti, řeknou někomu, no, jasný, ať vsadí a prosere si to, protože jim jde o hovno, že jo. Hej, jak to bylo s tím Gáborem? Ty do toho určitě vidíš, tak mi to můžeš trošku vysvětlit. Jako s těma sáskama? No, já jsem jenom viděl. Jo, jsi ve výměně nebo sásky? Ne, ty sásky. Já jsem jenom viděl, že tam byly nějaké podezřelé tyhle sásky na to a že se údajně nějak v tom prvním kole držel a ukončil až v druhém. Já jsem tím soupeřem jeho zápasil. Jo? Víš, jak to skončilo? No. Za minutu půl jsem ho spráskal, ale totálně. No, strašně. Já jsem četl, že všichni říkali, vole, že on už vždycky byl ukončený v prvním a teď záhadně tyhle ve druhém. Ten med... Jo, ten, ale když šel se mnou, tak ještě, no, nedá se říct, že by měl formu, ale jako měl vítězství a jako měl dobrý skóre, měl nějak 12-5, něco, no, takového. Vím, že jsme si přece říkali předtím, a Vitali byl úplně hotovej, že prej, no, černý pásek, tyva, co ty na zemi nic neumíš. Co tam s ním budeš dělat? Já si pamatuju, jak jsme a to řešili, tam jsme říkali, tyva, on Vitali na mě, tyva, je dobrý na zemi, a říkám, a pak začal ten zápas a říkám. A já jsem tam na ní nastoupil, říkal jsem si, jak je dobrý, v čem je dobrý, pojď, ne. No to je jedno, k meritu věci. Hele, no, tak když máš smlouvu, tak tam máš jako jasně napsáno, že ty nemůžeš ani na ten celý turnaj, kde ty zápasíš, nemůžeš, nejenom na sebe, ale celý turnaj, tak ty nemůžeš sázet. To jako, no, jasný. A myslím si, víš, jako nevím, jak by to spíš bylo domluvený, když ten druhý, vlastně ten Medvedovský, kdyby, jako to by se museli domluvit nějak všichni dohromady. Víš, že, hele, já tě ukončím ve druhém kole na TKO, prostě dostaneš tady za to takový a nějaký jako peníze. Víš, jinak taky by se to třeba nemuselo podařit úplně v tom druhém kole, nebo prostě, víš, nebo věděl jako takový, prostě, že je o tolik lepší. A mě jenom zajímalo, jak to bylo, nepotřebuji žádné konspirační teorie, aby to nemohli napadnout. No, tak to jsou, ale trošku konspirační, jasně, to jsem vytáhl. Aby jako po tobě nemusel jít, ale jenom mě zajímalo, jak to bylo teda, no, protože jsem to viděl. No, ale jako sázeli tam pro jako velký částky a že možná i nějaký jako jeho kámoši, no. A nevíš, jak to dopadlo nakonec, protože oni to prý prošetřovali. To se nějak furt. To jo, se furt. Asi furt řeší, no. Jo, akorát je odstavený, vím, že teďka, že bude zápasy, že nějak to. Jo. Že mu nebudou dávat zápasy, že to, ale radši bych se spíš věnoval té výměně manželek teda. Jo, on tam byl dobrý. Výměně. On tam byl ve výměně. Vole, to jsem neviděl. Tak natoč na to reakci, české? To je super, jo. Ty vole, a přijde nová, dá mi tam strike. A prej, když a teď, teď ještě něco bylo ve výměně, někdo ne? Já jsem viděl, že to byl strašně nějaký bizarní díl ve výměně. Tak to každý tam řešil. Tam je skoro každý, ne? Jo, no jo, ale teď, že to byl fakt hrot. Taky jsem slyšel, no, ale každopádně prej, že když nově, ne, nově, nová? No, nově napíšeš, takže
že oni ti klidně jako do toho poskytnou nějakou jako stopáž, kterou můžeš na to použít. Jo, zkusím to. To jsem slyšel, proto jsem jim i psal, protože že bych jim na to chtěl. Protože my jsme řešili, že jsme chtěli dělat live stream a ty jsi říkal právě, že to strike. A já jsem jim jako na to právě psal, okay. Na to konto, ale neodepsali mi, takže nevím, ale jo, slyšel tak, jsem, že... neodepsali tobě, ty vole. No, tak ty máš větší Instagram než já. Instagram nemám podle mě větší než ty. No. Ale ty vole, nevím, tak já si, taky nevím. Kdo jsem já, kdo si ty chápeš. Tak jim napíšu já, když tak, no. Jo, tak jo. Napíšu čau, tady jedi z Lighthouse. Vyhrál si Lighthouse, takže já si myslím, ale že tady to bude v pohodě. Ale čau, tady jedi z Lighthouse, Brichta mi staví barák. Seru na Primu, potřebuju od vás něco odnovy. No, teď se mi staví barák tam. Koukal to jsem nevěděl, ty vole, ale. Koukal jsi na Lighthouse, jedničku, dvojku, hej, trojku? Hej, sledoval jsem. Jedničku jsem sledoval, to bylo v době, kdy jsem začínal natáčet, se mi zdá. Jednička, Klenot. Jo. Tam to bylo ještě dobré, ve dvojce. A to už jsme nekoukali, ale jedničku jsme koukali fakt na každý. Já jsem se nedíval ani jakože na díl, já jsem se díval jenom, byl v té době youtuber, co... Jo, ta panda, ne, taková. No tak na to jsem se občas podíval, a díly vůbec, jenom ten poslední díl, to vyhlášení, protože jsem hned udělal video, že kdo vyhrál Lighthouse, já jsem se tehdy snažil fakt chytit čehokoliv ty vole, aby to fungovalo. Uh-huh. Ale nedíval jsem se nikdy na díly. Mě to nebaví, kamo, máš tam skupinku influencerů, ty vole, ego takhle, a more jsou ve vile. Tak jako... Co se stane? Mě to tam, pro mě to bylo úžasný, že prostě ten součet jejich IQ byl jako jednoho člověka dohromady. No a ještě minus dej před to. Vlastně ty vole, tak ale mě tohle nebavilo vůbec. Víš, like tam nebyly hroty, kámo. Like half. No byly Datel Kaimi. Jo, Datel Kaimi, no to jsem sledoval. Těch 6 vyjádření jak ještě, Datla. Jak ještě Datel volal předtím tomu Jenisovi, jak to tam bylo vidět, prej, natáčej to, jo, já tam naběhnu, toč to, a on prej, já nechci mít s tím nic společného. To bylo super, 6 vyjádření Datla. Teď vám řeknu plnou pravdu. V minulém videu jsem to neřekl, teď řeknu 100% pravdu. My se úplně zapomněli na to, jak oni tam potom pozvali tu jeho bejvalku. Jo, to bylo super. Jak měli zavázaný ty oči. Ano. Prej, kdo to je? Jak ona mluví. Ježiš, to je můj bejval. Jak potom ona mluví, prej tu znám. Jo, Spider-Man. Tam už jsem párkrát byl, Spider-Man. To poznávám. Tak to byl dobrý hrod vědnice. A ve dvojce jediné, co si pamatuju, tak bylo, jak to byl Kuběnka a ta baba nějaká stará, jo, která ho tam ty vole, jsem viděl na TikToku, no, že vole, je gay to. Tak to jsem viděl. Hrušková, a trojka, ne? Ani nevím, jo. Jo. A trojka ani nevím, kam co je už. Trojka taky ne. Ne, like tam byl, na to nekoukal, ne, tam byl, tam byla ta Češka. Česká. Jo. Ve trojce, tak jak, já nevím, vole, jak taková se jmenuje. Taková ta s tou Ofinou. Jo, ta od Kuběnky. Má takhle šutry po všech zubech. Ljubov? Young Simone. Jo, Simona, ty vole, a jo. Jo. To jsem furt trolil, že jsem... Klidně si zapoj taky do konverzace, je vidět, že máš přehled, kluku. Tak to vyhrála, že jo, protože Kuběnka... Kubinka. No, jsem právě vždycky úplně trolil, že mě hrozně vzrušuje. Netrolil podle mě. Ne. Já to vidím, vole. Vždyť já jsem se s ní fotil nedávno, to je třeba 2 měsíce zpátky, já jsem jí potkal v centru, tak jsem jí zastavil, říkám, můžu s tebou prosím tě vyfotit, ona jakože jo, jsem s ní vyfotil a že jo, přidal jsem to na Instagram a Vitali si ji pamatuje, no a poslal jsem, že fandí Vitalimu, no, to bylo. To jsi zrovna jel za náma nějak, no. Ne, to bylo den předtím, tuším. A potkáváš tady normálně prostě influencery po Praze? No, jo, třeba Verčetyho včera. Jo, včera jsem potkal Verčetyho, tady. A Verčety, to je rapper spíš, jo. No tak, jo, ty jako, že... rapper, tak rapper, influencer, teď nevím, co může být on víc. Ani ale... jedno se mi úplně u něj nehraje. Tak je ty vole prostě bizarní influencery, chápeš? Jo. Třeba Kuběnku a tak? To nepotkávám. Co ty, potkáváš tady Kuběnku? Toho nepotkáš. Keca. snažím se, ale nepovím. Kde jsi ho chtěl chytnout naposled? No, jak jsem říkal, jak jsme se potkali na tom Clashi a tam si chtěl promluvit. No, to nestojí za zmínku. Ne, to ne. Nebudem se tady šťourat. Šťourat v hovnech. No, pravda. Radši. Takže nepotkáváš nějaké bizarní influencery tady? No, jo, Honzeho Michalka, Luka Tumu potkávám. Jo, tyhle koště tyhle dva potkávám, no. Takže vy se bavíte, ne? Potkal, co? Vy se bavíte, ne? Jo, bavíme, asi, tak já si dělám skandu. On na tebe chtěl podávat trestní oznámení, Michale. To chtěl, ty vole, no. Fakt? Jak jsem začal točit, no? Že jsi jenom do jeho starý, asi. No. Tak na mě, vole, mě Jíra něco psala také, vole. To je prostě, když děláš to, co dělám já, tak to je normální. To je, mě to chodí furt, vole, do mailu. Co to je za kraviny, jak vůbec to někoho napadne? No tak víš co, když jsi, vole, zhrzený z toho, že někdo něco řekne, tak pravdu. Prostě to je první věc, co tě napadne. Když někdo řekne pravdu, tak jsou lidi třeba oni na straně. No, ty vole, to kurva. Ale víš co, v té době ty, vole, věděli všichni, že já jsem prostě ten malý influencer, chápeš, já jsem byl rád, ty vole. V té době jsem podle mě z toho ještě ani nevydělával, že jsem, ty vole, byl furt na vysoké.
A kámo, kdyby teď někdo něco poslal, tak jako právníky mám tyhle, tak mě to zase tak nasere, chápeš? Mě by se to ani netýkalo, abych možná tak došel jednou na soud nebo vypovídat. Já mám tě rád, Honzi, ale tohle byla sračko. No. A kvůli čemu? Chtěl? No, protože já jsem... Že si prý něco se bavil říkal, o... co nebyla pravda? No, já jsem dělal videa ohledně Aláči a takhle a říkal jsem tam nějaké věci, že slyšel jsem něco to a kvůli tomu. Aha. Jakoby napadnutelné to nebylo, to je možná jeden z důvodů, proč to neudělali, ale víš, co bylo tam to, nějaké pohrožení. Že to chtěli ještě spojit s dírou, tyhle, já nevím. Nemám rád tohle udávání. A tak kdyby se to stalo teď, tak teď už jsem v klidu. Teď už mě to moc nesere. Nějaké peníze jsem si našetřil bokem, chápeš, na... Chtěl jsem si koupit tyhle sice favorita, ale tak když tak to dám na to, no. Kolikátku? 1.4? 1.6, kámo. MPI. Ty blaho. Držím hubu. Má prachy ten kluk. Ale ty máš dost hejtů, co? Jo, tak víš co, tak je pravda, já popravdě jako taky jsem tě ze začátku neměl rád, ale potom jsem začal nějak, Leo mě na to naučil, začal jsem já tě taky neměl rád, když jsem myslel, že jsi Janis, vole. A ztotožňoval jsem se teďkon s těma posledníma názorama, jako co stočil na Bombex Party a ten. Tak já jsem se, vole, docela vyvinul, kámo, kdybys viděl moje videa na začátku a teď. Jako na tom začátku jsem hodně hejtil lidi, abych je hejtil, chápeš, aby to no, tam právě, prostě byla. No právě, to jsem viděl, tak jsem říkal to, že to právě Leovi, že to nějaký dement, ten jenom hejtí. A teď už prostě ale dokážu... Ale teďko máš jako dobrý názory, no. Ty se s těma stotožňuješ. Tak teď už můžu prostě být svůj, víš co, a můžu být jako, že vím, že mám lidi, které to baví a že nemusím se přetvařovat a dělat něco na sílu, co nejsem, takže teď to jsem, vole, skoro 100% já. Krom toho chování teda, jinak jsem, vole, tichý hodně, ale... Takže tak. No, nevím. Co? Moc tichý nejseš teda. Jo, přišel, tak když poznám ty, vole, nějaké lidi, tak to jo. Ale kdybych tady šel sám, takhle, tak morem. Tak ještě aby si zpovídal, když seš tam. Dívej, kávo. Mi řekni, že jsi v autě, nemluvíte sami pro sebe. Tak to chce nějaký prášky na schizofrenii, brácho. Co? Ne? Jakože bych si říkal, no, tak dneska, jak se mám? Ne, já si mluvím pro sebe. Jak se máš, jo, dobrý, v pohodě. Hele, co budem dělat dneska? Nic, no, hele, asi já půjdu na trénink. Co děláš? Jedu s autem. Ne, tak víš co, přemýšlím nahlas prostě, nad věcma. Jo, tak jako... Dobré, tak jsem nemocný, tak sorry. Já na to dám pak nějaký zelený prášek. Taky... Hele, sorry, že vás přeruším, ale to já občas taky. A sponzorem dnešního pořadu je totiž Kratom World. Slevový kód TALK 20. Ochutnej sílu přírody. Můžete ochutnat sílu přírody. A teď, když jsme rovnou i u toho, moc krát chci poděkovat Film Technika za vybavení. Vlastně do toho podcastu můžete vidět, jak jsme hezky osvícený. Všechno je perfektní, jak má být. Takže moc krát vám děkujem za podporu. Takže si to sluší v tomhle světle, no. Hrozně. Výborná technika. Jo, no, skoro jsem tě nepoznal. Jsem tež přinešel, že koupím ty softboxy, ale to je, vole, až moc velká, tam nemám místo na to. Film Technika, Film Technika, ozvěte se tady. Ale nemám to, já tam nemám místo na to, ty vole. A peníze, no. Jo, chudák bydlí v garzonce. Ty vole, bordel tam jak prase, jsem zase neuklízl. A co vy bydlíte v jak velkých bytech? S mámou. S mámou? Ne. Let's go. Ne. Já jsem se díval na byty v Praze a to je hrozné, ty vole. Jo, jo, kolik mám? 60 metrů? 55? Já myslím, jako, že jestli 2 plus jednička nebo takhle. 2KK. Já mám, to je v pohodě. 45. Garzonku. No, ale takovou jako... Garzonku. Tak víš co, jestli bydlíš sám, vole, je to tam nebo... probouraný, no, takže je to udělaná garzonka, no. A tak víš co, když bydlíš sám nebo jenom s přítelkyní, tak je to úplně pohodě. Nestačí. Já mám kurva, můžete mi dát někdo nějaký byt, do prdele. Už rejpu, jsem se rozjel. Můžete mi dát nějaký byt, jsem v hajzlu. No a mám naopak ty vole, až moc velký ty vole. Jestli se budu stěhovat, tak půjdu do menšího. A kolik jako máš ty metrů? Hej, necelých 100 se mi zdá. Fakt? Ale pro mě to je zbytečné. Ale ty si žiješ, ty vole. Ne, to mega levné ty, v Brně ty vole, ale 100 metrů. Co stojí no, v Brně byt? Hej, no a mám mezonet nový a tam platím 17,9 se mi zdá. Hmm. A tak já tam mám ještě parkování a blbosti. A platím 15, no. Což je dobrý, jako ale tak jako na Prahu, víš co, to je mega dobré. Jo, tak já to mám přes známýho, jako, takže... Ale já to stejně nevyužiju, chápeš? Já jsem myslel, že budu mít velký byt, bude to bomba, ty vole, budu se cítit, ale já to, ty vole, to nevyužiju vůbec. Jaj, kdo tu má Nokia, ty vole? 33 desítka. Ty vole, je to legendární. Co to je, kafíčko? To bych si vzal, kamo. Zlatíčko, udělej mi kafíčko. Bráško, co bude kafe, s tím kapučínkem, prosím? A kde je ta vodnice? Espresso. Ty bys chtěl vodnici? No a na to tady čekal, ty jo. Jako fakt? No. Můžu nabídnout tady. A šišu umíš dělat?
Fakt jí chceš? Jo. OK. Tak jestli chcete taky, tak... Jo, tak potáhnu se. Tak ale... si dá prosím ještě to kalián, jestli si můžeme poprosit. Já tady mám melonový pafík. Ty vole. Ale počkej, ten je vitaminový od... Od Datla, Vitavaper. Kratom Word, Talk 20, můžeš koupit. Dobrý, už jsme vole, teď jsme hodně odbočili od nějakých tématů zpátky k něčemu serióznímu. Red Face, co já. Si myslíš? Co... Sračka roku. Co jsi říkal na to, na jak Lesy praktikoval trošku mafiánský taktiky říkal, na Max Greena. Říkal, že jenom Max Green se chtějí zahrát šipky. Ty vole, lamač páteří. No, hej ty vole, já jsem na to dělal video, to bylo strašně také zvláštní, ale... Jo, jak tam na Lupínek s panem Hvězdičkou. Jo, ty vole. A mě úplně zabilo, jak tam říkal, jak to točila. Já si to točím pro sebe, jo. Pro svůj to. Jsem si říkal, ty vole, ty jsi na osobním majetku tam, ty vole, to vlastní nějaký typek, má tam hospodu, ty vole. To je jedno, ty vole, že to je pro tvé píčo, ochranu. Nevím. Já jsem nebyl na tom Red Face, viděl jsem jenom nějaké TikTok videa, takže nemůžu posoudit. Jo, jo. Toto. Tak to jsem viděl takové videa. Ukazoval jsem ten catering? Ne, no to radši asi mě nestojí za zmínku. A mně přišlo catering. Strašně bizarní, ty vole, prostě co se tam dělo. Tam ta kafuže. A to bylo strašný, nám bylo trapně za ně normálně. Mně přišlo strašně divné, vole, třeba to s tím freescootem, jak tam na poslední chvíli tam došel. Já doufám, že se na to nedalo sázet, kam na tohle. Protože on tam došel, dělal tohle a jo. Nic nedělal. On to úplně prodal. No já to, doufám, že se na to nedalo sázet. To bylo domluvené asi hodinu jako do toho, to nemohli switchnout. No jasně, a tak proto doufám, že se na to nedalo nějak sázet. A vlastně tam byl i Vláďa Houška se Šulcovou. Ukaž to. Vláďa Houška se Šulcovou tam byly. Ta Šulcová? Ne. To tam pak, pošli Honzo. Co jsi říkal, co je? Ne, aby tam... Jo. Ten raut to tam taky dáme. To máte na Hero všechno, co jsme tam to. A náš kameramán tam totiž taky úřadoval, vejď Honzíku. Ale jo, přizejte k tomu. Tam vyzvracel, vole. Tak tam mám psídlo. Ty koko. Kámo, my jsme tam šli jenom kvůli tomu cateringu a... Ale já jsem do poslední chvíle, jak na to nebylo žádný promo, já jsem... Furt, ale to je to vytížené hrozně. Do poslední chvíle, jak na to nebylo žádný promo, já jsem myslel, že to bude v O2 Univerzum, že jo? Že jo? Já jsem jel do O2 Univerza a prej, když to je na Podvinném mlýně, to je kousek jako té Arena Sparta, tam se hraje florbal a takový turnaje, takže... Takže já jsem jako říkal, jako počkej, kam jedem, no na Spartu. A já říkal, počkej, to má být v Univerzum, ne to na Spartě. Cože, ne, tam nebude žádný catering, nic, na to serem. Bohužel tam byl. Bohužel, no. Tak tam se to úplně dokurvilo, že jo. Oni tam dávali, že ten první gala večer nemohli udělat, protože, vole, jak to tam, oni to tam napsali na ten Instagram, že naše... Jak se to řekne? Competition. Naše prostě ostatní no, lidi. Jo, soupeřící organizace. No prostě. Jasně. No takže jde proti nám, nepřijou nám to, blablabla, bla, bla, také blbosti. Ty, to není pravda, ale ono... Ale oni to psali na to Instagram. Jo, ale ono se... Něco s legislativou. Jo, ta fackovaná tady nemůže být. Teď si spíš preso, to Niko je nějaký... Tak preso, no. Můžeš mi hodit jenom vodu ještě, prosím? Jasně. Děkuju. Pedro? Jo. No tak to tam psali. Zpátky k tématu. Protože on v Polsku snad na to zařvali nějaký dva lidi, nebo jo. Někde na ty facky. Jako jo, vole, když tam stojíš, nebrání se prostě nic. Stojíš, takhle zatlej stojíš a dostaneš prostě... Dělo, kde byl, no. Dělo, prostě... A UFC, jak má tu organizaci Power Slap. Jo, teď jak jsme koukali na to jedno video, tam byl týpek, normálně měl takhle natekli ksich z těch facek a jel dál, ty vole. To já prostě, já to nechápu. To je lepší fakt bare knuckle normálně. No to 100%. To asi pamatuju, ty vole. Jak Logan Paul kdysi dávno tak měl jít na nějakou takovou soutěž a on to trénoval a v jednom vlogu tak tam byl typek vole třeba 150 kg fakt obrovský a on ho tím vypnul ale úplně, že si nepamatoval nic ten typek nic a pak se na to vykašlal po tom, co se tohle to stalo, co ho vypl, vole, on byl v prdeli s hlavou. Já to nechápu, kam. Víš, ty tam stojíš, vole, necháváš si dávat rány, to je to haluzno, ty vole. A celkově kam, to přesný, bojování někdo, v té budce. A... Někdo říká to, že je nebezpečný MMA, tak... Tak to je jeden z nejbezpečnějších sportů asi. Já to furt říkám, normálně víc zranění a víc jako úmrtí je třeba ve fotbale a v hokeji a tak. Jasný. Tady jako... víš, co přijde, že jo? No. Jako ve fotbale nepočítáš s tím, že tě někdo ze zadu prostě zkusí. Ty vole, to MMA jsem viděl přímo, jako, jak někdo umřel na to, ty vole. MMA je furt jako nejlepší těch bojových sportů, víš co, v boxu prostě taky tam prostě jenom do hlavy. Jenom do hlavy a do těla dostáváš údery a hlavně víš, co máš na tři, ale jako já jsem měl naštěstí možnost si vyzkoušet všechny sporty, nebo jako naštěstí, bohužel možná.
Kdybych mohl svýmu jako třeba 14-letýmu já něco poradit, tak bych mu řekl, že nejseš tak hloupej. Buď youtuber. Buď youtuber a věnuj se škole, no bohužel, no nevadí. Nedá se svítit, ale jako nejtvrdší sport je za mě asi určitě kickbox. Děkuju. To je prostě tvrdší než box za mě, tvrdší než MMA. Tam dostáváš rány jako do celého těla a prostě když tě někdo kopne holení do palice, tak to docela bolí. Protože tam žádný chránič jako nemáš, no. To je docela na hovno. Tak, ochutnám si kafíčko tady. Kotičko. Mohli bychom připomenout, aby lidi dali odběr, aby nezmeškali další epizody. Ty o tom my vůbec neříkáme, kámo. No proto máte tolik lidí, co nemají odběr, vole, máte tam 10 000, 100 000. Dejte like, dejte odběr. Like nemusíte, lajky jsou k ničemu, ale odběr dejte, abyste to nezmeškali. Chci lajky. A jo. Tak jemu dejte lajky. Hele, já vás do ničeho netlačím, kratom war, to jsme v životě 20. neřekli. Jo, stačí nám, když použiješ toho 20. Jo, no. Tak to, a ty jsi říkal, že bojový sporty jako nesleduješ moc. No, sleduju. Jo? Jo, mě baví, tak Clash to neberu jako bojové sporty, to beru, vole, jako cirkus, ale tak Octagon sleduju většinu ze záznamů, protože ten nestíhám. Uh-huh. A UFCčko si občas koupím a občas to sleduju tak jenom na YouTube. A mě to baví. Mě to hrozně baví. Mě nebaví taky ty dlouhé zápasy. Jak když vidím ty vole třeba na Oktagonu, že tam je vole 40 minut záznam, tak si řeknu. A když tam je 20 vole, to vím, že v prvním kole se něco stalo dobrého. Jo. Takže já se dívám na tohle. Na ty vole, s tebou jsem viděl snad všechny v Oktagonu. Mě to baví docela. Ty vole. Jo, fakt. Myslím, je to taky. Mně se prostě líbí ten sport, celkově bojové sporty. Protože mně se na tom líbí, že tě nikdo nemůže podělat. Že prostě, víš co, když někoho vypneš, tak jakože prokazatelně si ho vypnul, ale když ty jenom vole... Jenom bodový rozhodčí na konci, no, to se no, taky to... může stát. Ale víš co, když děláš cokoliv kulturistiku, tam tě seknou, vole. Tam tě můžou seknout, když vole, třeba na Mistr Olympia to bylo hodně skandálů, kde tam údajně někoho sekli, blablabla, nebo powerlifting, tak trojboj silový, tak tam tě můžou seknout, že třeba na dřepu jsi měl dost hloubku, nebo vole, na benchi si nestopnul a blbosti. A tady tě nikdo nesekne, vole, jedně rozhodčí bodový, no. To je pravda. A když někoho vypneš, tak ho vypneš, vole. Chápeš? A do toho ještě buduješ, vole, víš co, když začneš cvičit prostě, nějak vypadáš, máš nějakou kondici, cokoliv, tak prostě se cítíš úplně jak jiný člověk. Chápeš? Než když jenom celý den si doma sedíš u kompu. Takže ono nejenom, že to je dobré v tom sportovním aspektu, ale vole, změní ti to celý život, chápeš? Jo, to je pravda. No. Takže za mě bojové sporty, vole, jsou, pokud někdo chce něco dělat a nebaví ho také normální hry, normální týmové věci, tak a moc to pro ně se tě vole nějaké bojové sporty, bych řekl. No jasný, a hlavně ve zdravém těle zdravý duch, no, to jasný, jako je úplně alfa omega za mě asi všeho, takže ty, jestli se chceš dobře cítit, tak musíš i no, nějak samozřejmě vypadat ve finále, že jo? Ne? No a to každý kámo ví, že v moment, prostě i ty tréninky ti strašně ty vole pomáhají na hlavu a všechno kámo. A máš to mnohem větší. Cítíš úplně jinak, když jdu ráno na trénink. To já to úplně. No jak kdy, kámo, no tak vole, když si ty dáš ten trénink, já jsem pak už, já už mám toho dost, tak no, chci. No to jo, tak jako nesrovnávám tvůj, ale jako víš, jako když prostě nejdu v ten den na trénink, tak prostě se cítím jako kus hovna. Kámo, i sebevědomí máš větší a všechno, kámo, cítíš se a komfortně v situacích. A teďko se s tím roztrh pytel, tyjo, podle mě je problém normálně najít třeba v Praze kluka, který nebyl aspoň na jednom tréninku nějakého bojového sportu. Teď za to jde každý. To ano. A co ty, jak jde youtuberská cesta? Vidíš, hele, dobrý, všechno jde podle plánu, já jsem jako docela spokojený s tím, jak to všechno jako probíhá, mám jako ještě nějaký osobní ambice na tom YouTube, i když to zní jako hodně blbě, ale tak budu, chci natáčet, ty, víš, takový pořady o vaření. Jasně. A jako seriózně, nebo si seriózní. Teď mám, že ho s Grznárem, okay. To dneska vyjde vlastně na Hero Hero. Co jste vařili? A dělal jsem burger, byl jsem normálně v profi kuchyni, v burgerárně, okay. Café Palanda, normálně profi kuchyň, jako kde jsem byl zavřený vlastně jako s kuchařkou. A vlastně dávali jsme tam dohromady jejich prostě white cheddar, jejich signature jako burger. Takže s bílým cheddarem, smažená cibulka, dělal jsem tam hranolky a vlastně popisuje se tam celý ten proces, jak jako třeba ten burger a tak vzniká, co za bulku se používá a tak. Takže to chci natáčet častěji, víš, že bych jenom takhle někoho vzal, že bych mu uvařil, víš, u toho prostě kecáme, aby tam byla zase ještě nějaká trošku taková přidaná hodnota. I sám chci natáčet, mám už jako mám jedno video takový jako roztočený, jenom potřebuju to dát, aby to mělo hlavu a patu.
kdy vlastně třeba ukazuju, jak dělám smažení kuře z jako do takové bulky, do takového burgeru, prostě s chlebem, k tomu třeba i nějaký jako francouzský toast a tak, takže já těch plánů mám na tom YouTube docela dost. A to by mohlo mega lidi zajímat, ale když se bude zvat hosty. To v té kafe. Hele, jednak mě to prostě i baví, jasně, že nedá se říct, že ve vaření bych se našel, protože jako já, když jsem doma, tak já nevařím, protože jako nemám ani pořádní kuchyni tomu přizpůsobenou, abych jako u sebe doma vařil. A spíš to beru jenom takové jako odreagování, když jedu k mámě, k rodičům, ví, že uvařím pro ně, pro sebe. A objednáváš si nebo? Neobjednávám, já mám restaurace, kde se můžu stravovat zadarmo, řekněme. Takže za moc krát vám děkuju. IPA Cafe, Café Palanda, Sunday Terrace, Napoke. A, má toho dost, a tak dále, toho, takže moc krát vám děkuju. Ale všude kvalitní jako. Ale víš, jako, že já dbám na to, co jim. Jasně. Hlavně víš, že když jdu někam, tak vím přesně, jako, co i za produkty, že to je fakt drahý, že vím, co se tam jako používá. A doma ani nechci vařit, víš, já to aspoň beru i takový jako odreagování, že vyjdu z baráku, projdu se, podívám se, někam si sednu, tam se najím, potom jdu zase jako domů, protože bydlím, že o kousek od centra, tak je to pro mě i takový vlastně jako, dá se říct, relax, no. A když takhle je víkend, že jo, tak jedu za rodičem a tam uvařím, pokecám s mámou, co se stalo a tak, tak to je taky pro mě jako takový další způsob relaxu, no. Tak celkově vaření je relax, víš co, protože se soustředíš na to, nemůžeš vole odepisovat, no jako můžeš, ale já když třeba vařím, tak se soustředím jenom na to vaření, abych přesně, to, tak je to strašně, vypneš hlavu, vole, jo, pustíš jo písničky, slyšíš tam ty vole, tu digestor, a vole. Co je tvoje nejoblíbenější jídlo? Steak, ty vole, 100% kámo. Hovězí steak prostě. Já to úplně miluju, ty vole. My tak jsme já byli steak sandwich, kámo, si dávám. Steak sandwich? Mě by to s tím sandwichem, ty vole, asi tak. Já mám rád prostě čistý steak, medium rare a s kroketama. Ty vole, fuj. S luskama, fazolovima. To je mega dobré. Jako takhle a čistě bez sacharidů jedneš, jo? Ne, vole, podívej se na mě. Ale tohle mi chutná nejvíc, no. Ale ty vole třeba v Brně. A omáčka jaká? Chimichurri třeba? Hej, ty vole, pepřová. Pepřová, ta je dobrá, mám dobrá taky rád. Já mám rád chimichurri, no, a nebo ještě mám rád docela houbovou, no. Ty vole, tam mám houby, mám rád, ty vole. Tak to jsou nejlepší, si to dávám i do toho argentinský steaky a tak. US Prime Beef nebo Wagyu 5A. To ti pak ukážu, kde jsem, v jaký jsem byl restauraci, a to je jako šílený, to jako bylo strašný. Jako strašně dobrý, no. To je jedna z věcí, za co jsem strašně rád, že teď, když už prostě bydlím sám, živím se sám a mám nějaké peníze, tak že si můžu kupovat právě také věci, víš co. Může vole, 2 roky zpátky, kámo, jsem byl rád, když jsem si koupil kuřecí, viděl jsem, že to zdražilo 5 korun a byl jsem s tou úplně v řití. Ale prostě teď nemám problém si prostě koupit nějaký hovězí steak a takhle. Mm. Strašně mě to chutná, je to zdravé všechno, takže kámo, za tohle jsem strašně vole vděčný. Jo, to souhlasím, no, souhlasím. Taky si pamatuju po koroně, tyjo, jsem měl po operaci ramene a jako zápas byl v dohlednu, ale bylo to takový prostě na hovno. Jasně. Tak jsem si taky říkal, jsem šel, víš co, říkal jsem si, to je, radši vezmu to mletý tady. Je to o 10 korun, deska, je to 10 korun levnější. Radši vezmu to, no, že tam 20% tuku, nevadí, beru, pojď, dej to sem. Jsi bral 20%, jo, teď už bereš 10. Teď už beru 10, je to o něco lepší a občas, no, když mají v bile slevu, tak vezmu to bio. Tak to už je velký nadstandard. A já jsem rád, že ty vole si přišel na to, že potřebuješ to trošku diverzifikovat a dělat věci mimo. Protože hodně zápasníků a celkově prostě lidí, co jsou nějak sportovci, tak strašně zapomínají na to, že je to sice živý, ale jednak nemusí je to živit už dlouho. Protože třeba v MMA, tak stačí jedna špatná rána, ty vole, a už si nezazapasíš. Jo, tak to vidíš, tak strašně když, rád, když to porovnáš ty jiný zápasníci, jak žijou a prostě ty fakt přežívají ze zápasu, třeba na zápas, ale u Lea to není ani vidět, on dělá jako hodně věcí, jako mimo. Jsem v prdeli, nechte to bejt. Třeba Jirka Procházka, toho jsem, já Jirku Procházku, jakožto člověk, který to jakože přímo nesleduje, tak o něm skoro vůbec neslyším. Jakože nějak na sociálních sítích a takhle. On je takový, on si bydlí v tom lese a no. A na jednu stranu, já jako to chápu, víš co, chce mít ten klid všechno, a na druhou stranu z toho business hlediska mě to přijde trošku jako, že škoda, že fakt hodně dobrých zápasníků, tak by se tímhletím dokázalo uživit, že by nemuselo do práce prostě chodit, víš co, natáhli by lidi na sociální sítě, dostali by nějaké sponzory, nějaké reklamy by dělali a nemuseli by prostě chodit do práce a mohli jenom trénovat. A tak jsem rád, že si na to došel, že tohle je cesta. Jo, to jo, proto, ale hele, myslím si, že každý nemá třeba takovej
řeknu v uvozovkách dar jako já, že umí jasně. se takhle bavit. Nemáš tu osobnost prostě na to, jasně. A já to prostě, i když se podíváš na dohled a tak, já tak nějak mluvím prostě, baví mě to, komunikuju hodně s lidma. Já ti strašně, ty vole, cením, jaký jsi troll, kámo, mě to vždycky strašně bavilo. Hrozně. Jo? Ty vole, to bylo super. Já si pamatuju ještě, to už jsem tě dlouho sledoval v té době, jak jsi měl to video s tím Grznárem, ty vole. To bylo super, jak jste tam byli na tom tréninku, kámo. Jestli to neužvedneš, tak jsme v prděli oba. Jo, jo. Tam měl 150 vzadu a prej, ty vole, dlouho jsem nedřepoval. Viděl jsi to, to jsi viděl? Jo, jo. Jo, dřepoval a já, ty vole, kámo, jestli to nedáš, jsme v prděli oba. Filip je fakt dobrý, já ho mám hodně rád, no. No, já jsem ho, kámo, já jsem na něm vyrůstal, ty vole. Já jsem od 14, jsem v 15 se začal chodit do fitka, ty vole, protože jsem viděl Grznára, ty vole. To byl v té době ještě také to, musíš to nasypat, jo, to já jsem taky miloval, to je. Ty vole, já jsem na to vyrůstal. Ale já taky, ten mě přesně vychoval. Ale kdo tohle nepochopil, že on prostě kdy to posunul, ten troll, trošku na jinou úroveň, víš, že, to, že to je těžká nadsázka. To prostě, a spousta lidí ho jako, že on říká, jo, hodně měl hejtů, on říká, že tohleto, a tam úplně přesně vidí, že on přepne, že on, víš co, chvíli prostě normální a pak najednou prostě jasně přepne a začne tam ze sebe dělat, ne prostě retarda, ale tak úplně. Tak to Bejr prostě. No jasný, ale můžete tak prostě Bejr je dement, ale Grznár je jako inteligentní, má jako přehled. Jo, to je, tak já jsem ho sledoval ve třeba těch 15 do 16, 17. Jo, já taky, když jsem začal cvičit. Spoustu lidí namotivoval prostě, jo, jako. No, taky, já jsem to miloval, když jsem je to kuřecí z rejží a on tam měřoval, že jsem vyschlá chcanka, já byl úplně, jo, to kurva jsem. Vem si, že on jako, nedá se říct, že by natáčel jako, ne jako, že to dělal zadarmo, víš, ale že on prostě se snažil aspoň poučit lidi o všem. I o těch steroidech, jak mluvil. Jasne. Tak spousta lidí, tady mu kámo řekne, ty vole, dej si nandrolon, to je super, vole, jo, jo, to ti prostě to. Přesně. A on pak přišel a řekl, no, ono je to na tohle, na tohle, na tohle, na tohle. A spousta lidí pak říká, no, on mluví o steroidech, jak si to máte aplikovat a takhle. Přesně, jo, ale ten, kdo chce, ten, kdo chce, tak si to prostě stejně píchne. A když si to píchne blbě, tak prostě, víš, aspoň tak je to nemá dožíly, ty vole. Přesně tak, tam prostě jako všichni nadávají, že propaguje sypku. Ne, on to ale nepropagoval, poučoval o tom. Poučoval přesně, ukazoval lidem, co to má, i říkal, jaký jsou vedlejší účinky třeba, to, jak by se to mělo správně dávat, že to má, s čím to máš dávat, aby to bylo v pohodě, což jako se nedozvíš třeba normálně. A on to tam prostě takhle říkal a oni všichni, vole, ten propaguje sypání. No prostě jako dementi, já potom, co jsem se podíval na to zpětně, třeba v 18, tak už jsem viděl, jako, že nebyl jsem tak zahleděný do něho, jak jsem byl ve těch 15, 16. A už jsem viděl jako nějaké ty pičoviny, co tam říká takhle. A jako furt jsem to bral, že to je prostě internetový troll. Pak samozřejmě došly různé ty kauzy, co měl to s těma policajtama, různé věci, problémy. A jako já ho teď beru prostě jako komika jenom. Jakože štve mě, že nenatáčí, protože ty jeho videa byly super, ale právě po tom, co se stalo, jak měl ty problémy, vole, s policajtama kvůli těm jeho výrokům a takhle, tak už se hodně sklínil, umírnil a už to není prostě ten Grznár, co byl ve, když jsem vyrůstal. To bylo nejlepší období, když točili s Beranem, to, ty vole, s Beranem Q&A, kámo, Q&A, Beran teď, ty vole, taky. Když si koupíš nový boty, vole. Jasně. Jo. Prostě klasika. To bylo super. Ne? Jo, spíš než to, beru prostě jako kamaráda, že i kdybych potřeboval s něčím poradit, víš, tak vím, že on má přehled o všem. Ještě řekne, kolik jednotek si máš dát. Třeba. Já si říkal, že ti nějak vylezli žíly, ty vole, no jo. Kámo, začal dávat kreativ. Nech to bejt. Má tu hlavu trošku tak do široka. Datel crew. Vzor. Datel crew. Já jsem to nepochopil, ty vole. Tam fakt se podíváš, ty vole, 2 měsíce rozdíl fotek, na jedné fotce takhle obličej a pak, vole, tak. Ale to je kreatin, on zavodňuje. Kreatin zavodňuje, kámo. Ale on neví, že má snížit dávky pak z 15 na 5. No, on to musí dávkovat, chápeš? Cyklovat, kámo, kreatin. To se musí, vole. Nabírací fáze, pak to katuješ. Neví, bohužel. Sacharidový vlny do toho ještě. No ne, asi 60, 100, 50. Jsme tady zase, byla tady krátká pauzička. Máme tady šíšu. No a zase se, jako vždycky, v každém díle se nacházíme v kartelu, takže jestli chcete, pořádnou šíšu, tak kartel, lounge. Tak. A nezapomeňte Hero Brichtalk. Hezky. Tým Brichta, Braško. Tým Brichta. No, ale teď vlastně se nám rozvířela taková jedna kauza na internetu. Minule jsme se na to ptali i vlastně Tomáše Lesiho. A no ty jsi už na to vlastně taky natáčel video. A Tadeáš Růžička vlastně, co se teďka vlastně stalo v nedávných, v posledních tomhle týdnu,
ne, vlastně blíže nespecifikovaným i vlastně období, kdy se to stalo, to nikdo vlastně ani pořádně neví. Jo, by to video, pár ty jsi na to video zpátky. Dělal, no, reakci. Teď nedávno to bylo i vlastně ve hlavním vysílacím čase, že jo? Včera to dávali normálně v 7:30 to bylo. Vyjadřovali se tam k tomu MMA zápasníci nějaký, jo, kincel, a hodně to, hodně to odsoudili. Hmm. Co si ty o tom myslíš? Vrá to asi hodně špatný světlo na bojový sporty, co? No ty vole, jako víš co, když někdo říká, že Clash na to vrhá špatné a takhle, tak jako víš co, tam je to nějak vole kontrolované. No já nevím, já uvidím, jak se to, co se stane, to, co tam udělal, tak jako víš co, je zjevné, co se tam stalo a on mi psal a jako když mi někdo napíše a takhle, tak já jsem to dal neveřejné, nebo jsem to soukromé, prostě se to stáhnul, když mi někdo napíše, tak se mnou se dá docela domluvit a jako nevím, no, jako všichni víme, jaké to asi je, tyhle, nevím, kdo na to má jiný názor, jako četl jsem komentáře, že dobře mu tak, blablabla, vole. To je nesmysl, no. Jako, ještě ten typek tam měl zapalit ten flashlight, jak byl ten telefon na zemi, takže předpokládám, že to natáčel, takže nevím, jak s jedním telefonem tam do něj šel, tak uvidíme. Prý to má být na kamerách nebo co, tak uvidíme teda, co se stalo, uvidíme, jak se to vyvrbí, každopádně Mavar je to docela. Hledají toho frajera, no. No. Ale myslím si, že ten frajer už se určitě ozval, jako to asi určitě. A... Tak Mavar je dost, víš co, teď je hodně velké jméno a jako není to... Není to, vole, nejchytřejší věc prostě tohleto, no. Co se může stát? Jedna z těch jako scénářů podle mě, že ten bude, no, chtít bude chtít peníze od něj. A bude ho prostě ždímat, vidít, no nedá se říct vydírat, prostě bude chtít odškodnění nějaký, no. Tak uvidíme, jak tady tohle to skončí. Každopádně jako vůbec moc to nevrhá. Tak co si to myslíš ty? No, tak v prvním případě jako asi bych to v životě nenatočil, kdyby se mi něco takového jako stalo, nebo aspoň ještě. Dával bych to na sociální sítě. A nevím, spíš prostě je to fakt jako čistá hloupost, no. Nevím prostě, co se od tohle to jako dalo čekat, že se stane, když to ještě pak takhle vyhodíš, nebo jako chceš se pochlubit. Tak to je jako, prostě problém dnešní doby, že každý dává, no jasný, každý dává všechno na sítě, vole. To je pravda, no, jako já se staráčem znám a spíš jako mě to mrzí vůči němu, že něco takového prostě jako udělal, no, nebo že dopustil, aby se to dostalo takhle ven. Jedna věc je, víš, když někdo napadne tvojí přítelkyni, no, a zastaneš se jí, nevím, jak to bylo. To já nevím, nevypadal ten týpek, že by napadal někoho, no. Nevypadal, jako, že by asi někoho chtěl napadnout, no. Možná mohl vypadat, možná to mohl být nějaký stalker třeba, víš co, že vole, jí stalkuje, ale proč by stalkoval holku vlastně nějakého zápasníka, to je zase... Jako lidi jsou hloupí, vole. Lidi jsou hloupí, jsou hlavně, ale... Co jsem slyšel, tak hodně lidí v moment, co se právě nějaký taky zápasník, tak, že se strašně dovolují, protože si myslí, že nic nemůže. Chápeš? Jo. To se mě taky zrovna včera jedna paní jako takhle ptala, jsem byl tady, jak jsem byl v té kavárně, vzal jsem si kafe a jako on se mě ten pán ptal, já vás hodně kaď znám, říkám, já zápasím, no. A on jako jo. A teď ta paní úplně z ničeho nic, jako se mě právě jako zeptala, no a vy, když se poperete na ulici, tak to vy vlastně nemůžete, vy vám zruší nějakou licenci. Říkám, jakou licenci? Já žádnou licenci nemám. Jako... No, tady klidně do držky dám. To jsem chtěl říct, ale ještě nějakou dobu tam pro kafe chodit chci, tak nechci, aby tam plaval kemr. Aby to bylo jako, espresso. Aby v tom presu byla mléčná pěna. Nějaká divná. Takže jsem říkal, jako my žádnou licenci nemáme, jako to, když někoho zbiju na ulici, tak ano, je na mě pohlíženo. No, když jsi jako fighter, tak jako to je... zbraň, jo. Víš co? Ale zase není to... Tak jako když se bráníš, víš co? Co je? Yes. OK. Jo, a tak když se bráníš, tak... Ale zase máš tam má nějaká je přiměřená obrana. No jasně, tak, že, míra, takže, no, takže je pravda, že možná třeba než někoho napálit zadní rovnou, tak bych možná zkusil třeba čtyř facek zakončenou otočkou na břichu. Tak na skočené koleno, ty vole, ta no, legendární fotka. V Minui. Na Minui. Koleno. S Minecraftákem. No, to no, jsme no. Koukali včera.
Jo. Jo? Co jste sledovali? Nějakou reakci? Do Inženýr Brokolo, série 2, druhá epizoda. To je jedno, nechte to bejt. Byli jsme po tréninku, šli jsme se napumpovat jo, a razdy jo. A pak jsme si dali prostě klasický. No ne, ale víš, že ona přesně spousta lidí, oni si myslejí, že ty máš smlouvu jako zápasník nějakou, že když se popereš venku, že ti ta organizace jako může vyhodit nebo něco takového. No tak nahlíží na to tak jako, že... Je na to nahlíženo, ale ty organizace ve finále to asi to bude docela jedno. Jako jedno, no, že asi. Si venku někoho seknul, no, tak proč jako... Z pohledu, jako pak to řeší policie nebo tak, ale ty ta organizace to nějak... Jasně. A tak zase může to na ně vrhat špatné světlo, že jo? Já už tím mám nějakou zkušenost, takže vím. Viděl jsi třeba v Americe... Byl jsi na Majnu, ale. V Americe, když napadnul ten Conor, ten autobus, tak prostě UFC to akorát použilo na promo, jako. A jenom pokutu nějakou dostal, no, musel jako... něco zaplatit nějakou, ale pro ně asi směšná částka, pak šel jako k soudu, protože to jako řešila policie, ale jako viděl si to, UFC to prostě neřešilo, tak to akorát vole, to použilo na promo. Tak to je ty vole zlatý kluk, ty vole Dany, že jo, takže... Jeho dojná kráva, no. Tak to bylo, když Dana dělá ty věci jako fackovaná takhle, takže víš co, on... Viděl jsi třeba ten dokument teďka, Conora, na Netflixu? Jsi to viděl? Jo, viděl jsem pár dílů, no. Bavilo, ty vole. Jsou 4 nějaký díly. Já nemám jako Netflix. Jako hezky natočený, keď mám přístup. Ty vole, dí. Já jsem byl přihlášený na něčem, ty vole, na televize. Ale teď už to nejde vlastně, oni už zavedli ne? To, že musíš být na tý jedný vyfině. Společnou domácnost jo. Máš, takzvaně, nebo tak nějak se to jmenuje. Má to nějak hacknout. Takže ty vyšmejdi, co jste na mě připojili, kámoši, všichni, jak jste skončili. Já jsem byl na nějakém účtu, kámo, nějaké borky, která to rozposlala úplně milion lidem, ty vole, všichni na tom byli, to bylo super. Tak jsi tam měl rozkoukaný nějaký seriál, no. Někdo ti ho dokoukal. Každý den se měnilo, ty vole, to For You tam. No, ale nevím, já nesledu moc to, seriály a filmy, protože, nevím, já teď s časem se snažím nějak nakládat, abych a porno vydělával. Jaký sleduješ? Nesledu. Porno taky ne? Já jdu NoFap. Zelený dolar, kámo, co děláš? Porno není na to, ne? Je nebo není? No, jako já to pípám, pokud už to je, tak už točíme dlouho, už by to mělo být v pohodě. OK. Když to nebudu furt opakovat, teda ty vole. V prvních 7 vteřinách nějaký, teď, ty jsem to čet, ty no, zásady. No, jsme to koukali. Oni to aktualizovali video. Zase, tam něco přidali, v prvních 7 vteřinách nachází se nějaký slovo. A tam. Dobrý slovo, ale. To je. Jako monetiz. Já teď mám, jak to máte vůbec s dolarama? Dostáváte zelené normálně? Jo. Máme zelený právě, jakože se včas poslední dobou, já taky poslední dobou teď. Já jsem měl období minulý rok, kdy ty vole třeba půl roku jsem dostával skoro furt žluté a musel to posílat na kontroly a kontroly pak byly v pohodě. A teď mám naštěstí ty vole strašné štěstí, že jak na hlavním, tak na vedlejším kanále, tak vždycky hází zelený. Clashe jsou furt žluté a já jsem podle mě zjistil proč, protože nemůžeš jim tam... Nemůžeš dát Clash of the Stars tam jo, do nás. To jim vadí no, normálně, ale vadí. Mě to vždycky třeba po dvou týdnech, ty vole, mám zelený a po dvou týdnech žlutý a podle mě to je kvůli tomu, že jim dole vždycky jezdí banner na to CBD a takhle a podle mě to YouTube vyhodnocuje. No, a hlavně ono tomu. To, ten Kratom Vortex, jsme měli ten díl, ono jim to vadí i v popisku, když to máš jo, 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 odkazy a takhle, jo, to jim no, vadí. No to přišel právě Leo, protože jsme furt řešili, tebe, proč je tam ten žlutý dol a textu se přepsat ten Kratom Vortex, že to napsal jako všechny tyhle emoji ty věci vadí a najednou zelenej, ty jo. Jim to strašně vadí. Kamo, já taky, když dostanu žlutý, tak já to většinou mám za buďto nadpisek videa, nebo za thumbnail. Takže já dostanu žlutý, změním nadpisek a hned je zelený, ty vole. Uh-huh. Mně se to stává několikrát. Jako, já za tu dobu, co to dělám, tak už jsem našel pár způsobů, jak obchcat YouTube. Kdy prostě dostávám zelené. Jsme ve spojení, no. Já vám klidně poradím pár věcí, ty vole. Ono, že víš co, on to dělá ten robot a když tam dáš nějaké věci, tak ti to hodí zelený, když by měl být žlutý a takhle. Takže, okay. Takže to je dobré. Tam, vole, když dáš nějaké tagy, hashtagy a takhle. Takže... A já to nechápu, že třeba jim nevadí úplně až tak ty zprostý slova, když tady řeknou třeba kurva nebo tak, ne? Jo, tak ty už to je pozdě ve videu. Jo? Ono, když to dáš na tom začátku, jo. První 5 minut, no možná i mým, třeba první 3 minuty, tak tam to vadí. Ale třeba u podcastů, tak podcasty mají trošku jinou, jakože ještě specifikace u toho, že u mě ve videu by neprošlo to, co vám projde třeba tady. Hmm. Proto jasně, jsou no, podcasty... Dlouhá stopa, jasně. No. Proto jsou podcasty ohledně nějaké prostě sexuální tematiky a v pohodě zelené. A já udělám video 8-minutové reakci na to a to má žlutý. Jsem třeba dělal reakci ty vole na vedlejší, kde byla Borka, nějaká vole herečka pro dospělé, co tam říkala, že měla 70 typků a žárlí na svého přítele ty vole ale a také věci. A to dostalo žlutý, no. To znám, to je vlastně podcast Vyhonit ďábla. Koukal jsem na díl, jak udělat holku a...
Nešlo bylo to k hovnu, ty vole. Bylo to docela k ničemu, no. No ale teď obraťme trošku list. Máš nějakého oblíbeného youtubera? Jo, kámo, David Kubert. Toho sleduju každý díl. Znáte ho, David Kdo? Kubert? David Kubert? Aha. Neznáte? Ne. To je typek, který, on má firmu, že kontroluje auta v Německu, dováží ty auta a takhle. To je super, tyhle, protože mě strašně baví auta. Z poslední rok jsem se do toho hrozně dostal. Uh-huh. A to je strašně máš super. Máš hezký, viděl jsem. Favorit. A hezký favorit 1.6. Řekni SPZ. Tyba, měl jsem tam ještě před chvíli polské. Mně se strašně líbí. Já jsem to viděl v kufru. Já jsem to viděl. To dám vždycky hodím, když jedu po Brně. Ne, na Majnuj. A David Kubr je fakt super. On mu je třeba 40 a on je prostě taky ten... Mně se strašně líbí prostě dospělí lidi takhle, protože jim... Oni nejsou, vole, tak strašně woke, liberální a politicky korektní a prostě víš co, je jim to jedno, vole, a jsou v úvozovkách normální. Filip Turek. Jo, ty vole. Toho mám rád. Toho tady sleduju všechny podcasty. Ale David Kubert, to vám můžu doporučit, koho zajímají auta nebo dovozy aut z Německa, Německo. Kubert, jo. David Kubert, to je super kámo. Já mám rád jenom Davida Vitáska. Mě bavilo teďka, jak bylo to 30 pro Prahu, tady ty vole, na to demonstrovali, jak tady demonstrovali a jak si tam pozvali vlastně toho hlavního protagonistu, nechci, děkuju, a vlastně zpovídali ho tam někde na letní. Jo, taky ten Němec, nebo co to bylo? Jo. Ty vole, to byl hlupák. Na to chci udělat právě reakce na vedlejší, ty vole. Tak tam ten debilní. Richard Chlad, jo, ten tam dobře rusil. Jo, to s tím Turkem, to jsem viděl, to bylo skvělý, ty vole. Tyhle, tyhle úplně jako tohle se mi stá třeba na tom nosiláku, jak to tam zablokujou. Však ono... Tobě se to stá? Mně se to stá, tak neudělám samozřejmě vůbec nic, kdybychom byli někde na serveru. Kdybyste byli na Majnu? No jasně. A přes IPinu by se nalogoval, tak VPN. Možná něco. Ale... Tyhle, to jsou tak debilní lidi. Hrozně. Já jsem viděl, že v Německu nebo v Rakousku nebo kde přilepujou. To bylo. No ale že tam dokonce někdo zemřel v sanice kvůli tomu, že nestihli do nemocnice. Ale on to říkal i Turek, že tady, vole, jo, to nějak spojit dvoj, tři nemocnic, ne? Nějak, vole. Jo, na Františku a Vinohradská, ta ne. Na Františku a myslím, že ještě nějaká tam bude dál. Bo to je no prostě, že tam jsou, vole, nemocnice a mě to přijde úplně debilní, kámo. A oni jich se ptali, proč jakože protestují takhle a že aby se to řešilo, aby to bylo vidět. A mě to přijde úplně debilní, kámo, víš co? Já kdybych něco chtěl protestoval, tak taky nejdu, ty vole, tady, ty vole, nepřilipím se a neomezu lidi. Hlavně, co mě nejvíce naštvalo, proč si udělat tu reakci na vedlejší kanál, že oni mají dovolené být v jednom pruhu a zamrdali oba dva, vole. Nebo dva prostě zamrdali, kámo, a nechali vole snad jeden, nebo prostě zamrdali víc než já jsem viděl kámo. Snad, že i tři normálně, jak se dělají na tom sere, vole, kámo, podle mě by bylo i víc nehod, kdyby tady byla třicítka, jako. No, no to určitě. Myslím, že usínal za tím volantem normálně, jako ve kámo, hlavně ty vole, jak dlouho bys to jel, všechno, kámo. Mně úplně přijde bizarně, jak oni říkali, že když máš třicítku, tak se do práce a takhle prostě tu stejnou trasu máš skoro stejný čas. Že třeba jenom o 2-3 minuty později, nebo tak, je to přijde debilní, vole, jasně, kámo. Noční Praha, kámo, nikde nikdo, ty jedeš 30 a dostaneš se tam za stejnou dobu, a když jedeš bude 50, určitě. Já jsem viděl teď právě na TikToku někde ve Francii, taky se tam takhle přilepil, ale tam byl dobrý fís. Normálně vytrhal, kámo, vzal, to jsem viděl. Jim ty ruce, jo, kámo, a oni super. A další ho vzal a vytrhl. Tam, no, tak to má asi trestní oznámení na krku. Ale cením, kámo, to bylo super. Mě by zajímalo, co by se stalo, kdyby tohle zkusili trošku víc na východ. No, nebo proč takový, jenom takový ty, jak se třeba víš, v těch muzeích, jak se přilepují. Nebo... Jak hází, kámo, ty polívky, jo, na ty díla. Mě to přijde debilní, kámo. To jsou prostě... Aby se nějak ty oli... Nevím. Jo. Oni prostě hází ty vole polívky a blbosti, kámo, na umělecké díla, ty vole, v muzeu, ty vole. Ten člověk, co to udělal, nic neudělal. Jo. Ti lidi, co baví prostě to umění, prostě a to tak umění to chcou ještě za sklem, jako, takže prostě úplně... Je to přijde, kámo. Iracionální. Aby se nějak nepoužívaly nějaký ty barvy, nebo... Já nevím, kámo. Akrylový? Olejový? Vodovky. Vodovky? Ty jsem neměl rád. Úplně hloupé mi to prostě tohle přijde. To já jsem rád, že nebydlím v Praze, kámo. Ale já jsem taky. Já jsem jenom zaznamenal ten pochod. To bylo, jo, tady, to jsem tady měl na mít. A to se děje furt, ale? Kámo, to je snad každý týden, nebo co dva týdny? Jako na Václaváku se hodně protestuje, na ale... Na magistrále furt, ty na magistrále, já tady jezdím furt a moc jsem to jako nepotkal. Oni to měli snad takže... pátek ráno, já možná takého... Vím, že minulý víkend tady bylo něco, že jsem viděl video, že to točilo, myslím, Luky Samek, že to přidával, jak šli u muzea právě. Mně to přijde fakt. A co to udělali v Ostravě? No, to udělají v Ostravě, ti říkám. A slyšeli na bazalech, vole, udělali to na bazalech, vole, v Ostravě. A slyšeli jste teď, jak v Německu chtějí udělat, že každý rok si můžeš měnit pohlaví? Jo, to jsme říkali. Prej, aby nedošlo
k ukvapeným závěrům. Jo, takhle. Že si změní. Počkej, jakože mění jakože jenom oficiálně, nebo jakože reálně? Jako na to asi na občance prostě. Na občance? Že se můžeš identifikovat snad jako 46 pohlaví a můžeš Hermafrodit. Si to měnit snad každý rok. Tak kámo, já bych to měnil podle toho, jaké hajzly jsou dostupné, tyva. Dneska no, tak já taky. Jsem byl no, na to benzínce, jsem teď koukal, že oni se budou dělat na školách, už i tady u nás jako záchody pro tyhle ty jako, který třeba nevědí, kam se zařadit, nebo nevím. Tak konečně nějaký čistý bude aspoň. Že bude prostě kluci, nevím, holky a prostě to. Nějaký asi bipolární, to, nebo... Bipolární? Bipolární máš možná poruchu. No. To mají. No, ty vole, to je prostě tahle doba, prostě už se vymýšlej totální hovna. Zhlukuje se to v Praze, kámo. Víš jo, co, tak to já třeba je, v Ostravě, jasný. Já jsem to tam nezažíval, takovéhle věci. Jakože ta třicítka nic takového. Ty vole, tam by se to řešilo jinak. A jo, ale já nerozumím fajn. Tomu, že to je fakt jako až takhle poslední dobou. Já si nepamatuju, že třeba u nás někdo na škole by si řekl, že prostě se cítí nějak jinak. Jo, tohle, jo? To my jsme tam měli, kámo. Fakt, o třídu níž se mi zdá, nebo o jednu nebo dvě třídy níž. Tak tam byla, tyva, teď abych to neposral, holka, která začala brát prostě testák a takhle, šla na kluka a video. pak se identifikovala jako to. Mm-hmm. Takže holka, testák, kluk, to. A jako víš, mě to bylo úplně jedno, kámo, mě jo, jedno, vole, co si ti lidi dělají, kámo, proč, ale... Jo. Jo. Ale prostě pak, jak to začnou tlačit, no to se prostě tlačí. Právě to, jak to tlačí, stejně jako, když je někdo vegan, mě to je úplně jedno, ale ať mi to prostě nikdo netlačí. Ale prostě fakt 10 let, 15 let zpátky, když jsem byl malý, tyhle si prostě venku neviděl a teď prostě... Kámo, to mi přišlo bizarní. Co tady jako potkáš v centru, to je někdy jako, ty vole... No. Kámo, kdyby to viděla moje babička, tak to s ní sekne, podle mě. V tomhle mám strašně rád, kámo, prostě staré lidi, vole. To samé ten David Kobrvý, co mu je 40, má vlastní firmu, má prostě zákazníky, vole, kteří u něho jsou, protože prostě má dobré služby. A kámo, mu je jedno, vole, co řekne, chápeš? Víš co, není, nesnaží se být jakože nějak na sílu, vole, proti věcem, ale prostě říká, co si myslí a mně se to hrozně líbí. Ale já jsem viděl, kámo, nějaký TikTok, kde byla nějaká borka, nějaká veganka ve steakhouse a prostě tam nadávala ostatním, že si dávají stejky toho zabíjí zvířata a sama tam byla, vole. Kam? Takže ona, vole, je veganka, je proti tomu, ale přispívá penězmi, protože si něco koupí, tomu steakhouse. To samé, když si někdo v KFku koupí veganské menu. Ty vole, dobré, máš veganské věci, ale přispíváš, ty vole, KFCčku, největšímu, ty vole, chovateli kuřat a zabíječi. A dementní jsou ti lidi, kámo. Ale já třeba, víš co, ty máš veganský jako potraviny, třeba. A prostě proč bys si chtěl dělat náhradu jako za maso, tak no. Máš chuť na maso a chceš... Třeba jak si dělají ty klobásy veganský. Jo. Proč bys si zdával veganskou klobásu? Veganské maso, já si taky neměl masovou mrkev, jakože bych měl masové tvaru mrkve. Brokolice. Proč nám taky neděláte jako třeba, že bych měl prostě mrkev z masa? Ne, ale tak to zase už tady to je hodně přitažený za vlasy. Já chápu tu mentalitu těch lidí, již jak jako Ben nám to taky vysvětloval. Jo, tak Ben je tam nějaký pohodně, osobní to, přesvědčení. Jo, tak to a, jo, ale... Takže to nebudem tady zase tohle úplně přitahovat za vlasy. Mě, jak jsem, ježiš, už to nechci zase vytahovat, vole. Moje bývalá, že jo, byla, yeah. Vole, veganka prostě a taky jako byla úplně v klidu, uvařila mi maso, že jo, a neřešila se to, no, a mám ti připomenout Elboje? To prdele, miluj tě. Elboj mu totiž to... Ty vole, vypadáš trošku jak Elboj. Už zase, kámo, to je, vidíš to? Hodně lidí to řeklo, hodně lidí. A on ví, že bude mít zápas Bernacle, tajský box, bez rukavic, s tím bráchou Koukra. Jo, vím. To jsem viděl, ty vole, jak se hrotili a jak byl ten hrot, ty vole, kdysi. Jak to, no, no to jsi taky snad dělal reakci, ne? Už měli férovku, no. To by se netočil ani, ty vole. Ty vole, tak to by byl dobrý content, to byl... Tak můžeš udělat to... Remake. Jo, můžeš udělat, jak vzniknul zápas teďka, co bude na Kleši, že jo? Nějaká historie. Historie toho zápasu. A k tomu Benovi, k tomu veganství. Já nemám problém, když někdo ukazuje, jakože, co se děje na těch jatkách, chovech a takhle, protože jako, je to jo, extrém, to se co se tam děje. Se mi taky, jako samozřejmě ale nevím. Největší problém, nebo nejvíc mě sere, když někdo přímo na tebe útočí a, vole, pičuje tě za to, že něco žereš.
Chápeš to? Prostě když říkají chov je špatně, tohle špatně jako je, kámo, to jsou hrozné podmínky. Třeba takový ty lidi, víš co, jak si tady stoupnou na Václaváka, jsou tam s těma cedulema. Ano, nemůžu vás viděl třeba, tohle. To jak tam žeral KFCčko před ním. Jak předtím šel a kousal tam to KFko před ním. Tím ničemu nepomůžu. Prostě je to na sílu, nemám rád tyto věci na sílu. A jenom prostě naštvou ostatní, vole. Když někdo chce být vegan, vím, jako, že to je třeba, nevím, jak to je z dlouhodobého hlediska, to podle mě ještě udržitelnost nikdo neví. Nějaká. No, jestli ti to třeba za 10 let, jestli ti to něco i víš co, ubližuje ti to. Musíš hodně věcí supplementovat. Chybí ti prostě ty... Železo, prostě, Bčko a takhle, no. Musíš doplňovat hodně těch věcí, že jo, takže ani nikdo neví, jako, ještě to nebylo předtím tak rozšíření, co ti to udělá vlastně. Třeba za 20 let, jestli budeš mít nějaký následky z toho trochu, nebo... Ale samozřejmě, když taky hodně jíš maso, že jo, když budeš jíst kilo masa denně, tak, no jasně. Tak budeš to je mít najít tu míru, a to, přesně, být v nějaký míře a prostě nic nepřehánět, ale prostě když to takhle tlačí na sílu, tak to no akorát jasně. Všechny začne srát, stejně jako tady všechny začíná srát prostě tyhle pohlaví a tak, protože to prostě všem spou na sílu, tyhle jejich pochody a tak. Musíš prostě si na chvilku zahrát na procházku a najít v životě balanc, vole, chápeš? Procházka je libovej, ty vole, to je frér, si představ, kámo. Že jdeš třeba, prostě někdo, kdo ho nezná, teď jde s tím lesem a najednou najde tu jeho chalupu tam uprostřed lesa a teď tam vidí s tou anténou, jak on tam... Bude tam kasí stromy, ty kokot, vole, pěsma. Kámo, jo, no. Procházka je frér, vole, to, tyba, to mám rád. Tady, to je dobrý příklad toho, že nemusíš být, vole, bizarní a, vole, chovat se jak dement, můžeš být seriózní člověk, fighter a, vole, být úspěšný. To se mi strašně líbí. A jak jsi říkal, že ne každý na to má povahu, vole, být prostě na sociálních sítích fighter a takhle. Tak podle mě on je i ukázka toho, že i když prostě nemáš povahu na to být troll jak ty, nebo prostě být vtipný, humorný, tak furt prostě na sociálních sítích můžeš být prostě zajetý a můžeš si tím vydělávat, bez nemusel chodit do práce. Když si naopak třeba seriózní. Vždyť to je prostě... To je pravda. Jirka je prostě jenom jeden a to vidíš, tam jsou z něj v prdeli i v UFC, jo, jako... Jo. Že s ní byli hotový, ho promluvu hodně. On je fakt úplně jako jiný. Jedinečnej, jako tohle už se podle mě nedá ani jako zopakovat, jako že by to někdo se snažil na něco stejného. Prostě on je fakt specifický člověk a mě to prostě baví, jak je nastavený. A... Ale v UFCčku si ho nikdy neberu, ale má jenom 4,5 hvězdy, takže to si ho bohužel nikdy neberu. UFCčka na PlayStationu jsou úplný sračky, no. Ty vole, já vždycky jdu s kámošema a mě to baví, ty vole. Jo? Jsem přerušil, že si koupím domů, ale mám problém vždycky, když mě něco strašně začne bavit, že já nedělám nic jiného. Takže já si odpírám, vole, všechno, co můžu skoro, protože začnu sledovat nějaký seriál, tak se do toho ponořím, vole, a nedělám týden nic jiného. Sledu nějaké filmy, to samé. Koupil bych si PS-ko, jenom to, kam jsem si tak koupil. To máme to... s Diablem teď. No, no. Já jsem si koupil to Hogwarts Legacy, jak to vyšlo, protože jsem si koupil kompl. Ty vole, já jsem za první 3 dny tam nahrál snad 40 hodin, něco úplně nějakou šílenost, já jsem jediné, co dělal, vstal, hrál, šel spát. My jsme si koupili nějakou tu lepší verzi, aby jsme to mohli hrát o ty 2 dny dřív, že jo, a můj den vypadal takhle, že jsem to hrál, a pak jsem si pustil, a do toho jsem koukal jsem na Harryho Pottera, jsem si pustil od jedničky, takže jsem třeba hrál, třeba 3 hodinky, pak jsem si pustil třeba půlku filmu, zase jsem šel hrát, a teď máme Diablo. Teď to máme, to je, mám jako větší obývák takový, mám tam 2 televize. Tam je dungeon, ty vole. Shrine? Máme Stein? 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 Ten... Stein 27? 27. Má tam koncert? No to je jedno. Mám prostě větší obývák, mám takhle jednu televizi a pak mám takhle jako druhou televizi, mám gauč a takhle sedíme a hrajeme, tyhle včera. Já už mám Xbox, já už ho mám měsíc u něj, já už jsem ho neměl doma. Mám ho jenom u něj, vždycky tam to přisuneme ty televize k sobě, sedíme na gauči a koukám tam, on tam. Kámo, a jaký děláme dungeon, zás. Prostě. To bylo strašný. A máte taky nějaké věci, co si musíte odpírat, protože víte, že byste tomu úplně propadli? Jo. Jo, už včera musel, a už říkal, hele, musím jít ven. Jo. A kurva, ještě ale, máme ten dungeon. Sedíme, hrajeme a já jsem od rána nejet prostě, ne, jako, jo, jsem od rána stát jenom na bahnu. Jenom jsme seděli, prostě hráli a najednou prostě, já jsem nejet, najednou jsou 3-4 hodiny a říkám, kámo, už musíme jít. A on ne, ještě toho wordbose. A já, ty vole, teď začíná za 10 minut. Ne, musíme ho dát, no tak jsme ho zabili. A teď, a tamhle ještě malej Legion Dungeon event. Tak jsme chodili, šli ještě na event, najednou se podívám, 4:30, říkám, no dobrý, no tak už radši jedem. Já říkám, ještě tady si musím vylepšit tu sekeru. Vydrž. To jako máme, jako... Ale něco, co reálně jakože neděláš, protože víš, že kdybys to dělal... Asi fast food, tak... no. Jo? Že víš, jako... že by se tomu propadlo, že bys to dával často? No jako...
prostě jak hodně mi chudná, tak není to úplně nejzdravější alternativa jídla, jako co si můžeš dát, ale prostě tím, jak mi chutná, tak asi jak jsem třeba furt v deficitu relativně kalorickým, tak prostě bych to KFCčko jako klidně jet oběd, večeři a neřešil bych to, ale nemůžu a mám se rád, takže radši ne. No ale proto musíš být body pozitiv. Buď takže body pozitiv a dej si KFko. A dělá lepší sukci. Ty vole. No ty vole, ale brady. Že bych si dneska dal Texas Grander nebo Zingra. Ty vole, dej si. Meníčko. A skočit naproti mekáče pro McFlurry potom. Mám trénink, nemůžu. Se stripsama? Ježíš. To vypotíš potom. Jasný, jo. Budeš mít masné prsty, ty vole. Ti budou klouzat, ty vole, v grapplingu. Jo. Dobrý, já jsem dám KF-ko si to. Předtím. Dobrý, dám si to. Můžu tě utáhnout, měl jsem KF-ko. Jak v trestný lavici, měl jsem, popcorn. Jo, no. Máš nějaký oblíbený film? Ty vole, film... Dost se mi líbil Tenet, ale tam byl problém, ty vole, že já jsem to musel viděl třeba třikrát, abych to pochopil, furt to nechápu. No, já jsem to viděl dvakrát a furt nějak mi to nedochází. No, ta jedna Nolanovka? Scéna, ta jedna scéna, ty vole, kde oni tam jedou v tom autě a hází tam ten kufr a také věc. Já jsem to sledoval, vole, třeba pětkrát tu scénu a já furt nechápu, jak to udělali. Já to furt, ale Tenet je fajn, ale filmy, já moc filmy, takže nějak extra nedu. Bavil mě Marvel. Marvel mě strašně bavil. Mm-hmm. Nejoblíbenější Marvelovka. Nejoblíbenější Marvelovka. Teď. Strašci Galaxie. Iron Man jednička. Strašci Galaxie. Strašci Galaxie. Ty mě moc nebavili. Ne, Iron Man. Tyva, ty je nejlepší. A mě strašně tyva začal serat Marvel potom, po Endgameu. Ty vole, třeba She-Hulk, to prostě oni, jak se tam snaží nacvat prostě ty politicky korektní sračky, ty vole. To hrozně začal stát, ty vole. She-Hulk, to je krásný příklad toho, to je hrozné. Nebo Thor, Láska a hrom. Nebo jak se to jmenuje, Láska jako hrom. Ty vole, ten kostým i co tam měl, co to bylo hrozné. Jo, jak je tam potom ta ženská, ta jeho holka jako potom Thor, že jo. Teď to všechny, teď to převádí všechno na holky. A ono to bylo vidět, že to je udělaný jako právě tam to bylo vidět, že to je hodně na sílu udělané. V tom She-Hulkovi taky tam, ona byla ta borka a ten Bruce Banner jí říkal, že musíš ovládat vztek a tohle a ona, že já vím, jak ovládat vztek, protože vole, na mě pořvávají chlapi na ulici a chlapi mě poučou celý život o tom, jak dělat práci, kterou umím a prostě vole, že umí ovládat vztek, protože vole, je ženská, ženy to mají těžké a řekla, že to umí lépe než on. To řekla borcovi, který se snažil několikrát zabít, ty vole, kterému umřela láska jeho života a všechno tohle to, ty vole. Chápeš? Úplně prostě. Já jsem třeba ani neviděl, ono je nějaký od Marvelu, to je jako něco jako Avengers, ne? Že jsou nějaký ty další. Co? Eternals. Eternals. To bylo. To jsem ani neviděl. To mi taky nevadilo. No. Těch 10 Ten Rings, já nevím, Shang-Chi, něco takového. Jo, nejlepší byl poslední Spider-Man, byl super. A teď ty Strážci galaxie, to byly taky dobrý, to mi bavilo. A byl hodně dlouhý už, na můj vkus. Ale můj oblíbený film, já to už jsem to říkal, je Interstellar třeba. Ten byl v pohodě, no. Ten je jako asi... A Star Wars trojky. OK. A Party Hard. A Party Hard, tak. Dobře, měním vypověď, ty vole, okay. Party Harder. Stopro. Pro mě jednička Party Hard, teda určitě. Dvojka jako taky, YouTube, dvojka taky super, ale jednička prostě jednička klasika, to je kultovka, ty vole. To je... To ty jste stral? Co? Jo, zas Michal, já ho pojemu, ty vole. A koukal jsi potom třeba na ty, jako když o tom Řezník mluvil, jak to třeba to musíme jako pozvat z toho filmu, kámo. On tam potom třeba vyprávěl, jak tam byl právě ten, jak mu říkal, ať pro něj dojde, ten mladý, jak tam seděl před tím barákem a šel pro něj. Jo, Michal. Jo, tak a tomu prej normálně platil, no. Jasně. Že mu tím platil normálně a že potom, že už byl naportovaný a najednou ho slyšel ten zvukař, jak si to střílí na hajzlu a po téhle scéně prej měl být ještě v další, ale už zmizel prej. Ty vole, a mně se strašně líbí, jak tam dával prostě ty kulturní reference na Mandragoru, ty vole, ten Mandragora je super Krisa. Ty vole, to bylo, Mandragora je super film a nechápu, vole, kdo to neviděl. Underrated. To je strašně super. Mm. I na YouTube to je, ty vole, takže jo, nebo potom fakt super. Tom, jak to... To německý porno, jak tam dotočit. No teď, to je ono. Jo? Nešak jo? Jo, sorry. To je o tom, vole, náctiletem typkový, co to vyšlapal a točil a to. Jo. To je fakt super, vole. Je pravda, přesně jak říkáš, to je hrozná kultovka, já už se úplně vidím třeba za 15-20 let, ne? Jak moji rodiče, že jo, Jáchy mi hodil do stroje, víš, a takový tyhle ty Mandragora, a teď já, a teď mi ne, Mandragora, tady, tam, Party Hard. Kurva, přímo do huby. 10 vteřin, a dělá parku, a hovno. To ani žádný Němec ode mě nekoupí. Ty tady budeš jako bydlet, ale já tady bydlím. Kurva, ty nebudeš starýho filmaře.
Učitači. Jo, to je ono. To musíme a jako... A tvůj oblíbený žánr hudební? Hudební? Tyva, poslouchám všechno. Jako já jsem začal, když mi bylo 13-14, tak tyva, to jsem tam pařil to lolko a potřeboval jsem tyvo to elektro, drum and bass, tyva, tohleto. Pak jsem přešel, jak jsem začal cvičit tyvole... Skrillexe. Ne Skrillex, vole Skrillet, se mi zdá, že jsme ta skupina. Potom Psycho Social, to je od, jak se jmenuje, Slipknot. Mm-hmm. A prostě jsem přešel na metal. A pak, jak jsem třeba v 18, tak na rap. A ten nejvíce rap asi. Rap, grime a drill nejvíce. Okay. A já poslouchám všechno, mě pustíš co. Anglický girl, drill? Jo. Máš nějakého interpreta oblíbeného? Tyhle Lucy, Bunny, Raz a tihleti. Já mám rád to, no. Já jsem nastupuju na Skeptu, Grease Mode. Ale to není jako... To není drill, drill ne, grime. No, ale, no jasný. No. Ale že jako... A jako mě strašně to... baví ten jejich přízvuk. Ono to strašně tam sedí do toho. A mě pustí cokoliv. To je, teď jsem strašně za poslední třeba rok a půl jsem strašně začal poslouchat české. Třeba tyve, na střední jsme furt dělali Kasanovu, furt. Mm-hmm. A Kalina jsem to začal hodně poslouchat. Mm-hmm. Off-season. Off-season, ty vole. Take 27. Máš nějakou oblíbenou písničku od Kalina? Od Kalina... Ty vole, teď hodně jedu Pretty Boy a... Ty vole, jak se jmenuje ta druhá? Dilemma over you. Tak Pretty Boy se ti líbí kvůli tomu videoklipu, viď? To jsem ani neviděl, to vždycky vidím na tom Spotify, ty vole, jak tam má tu kuklu a... Ten ale... videoklip vypadá dobře, ten se mi líbí hodně. Kalina teď jedu docela dost. A Viktora Šína, ty vole, toho jsem strašně začal... Já jsem ho neposlouchal a teď jsem ho začal retrospektivně poslouchat ty staré věci a takhle. Já mám rád Viktor třeba Nekonečno, nebo Zlato mám od něj rád. Ještě instantní čupky. Taky. Řezník, ty vole, na to jsem zapomněl, kámo. Od toho mám, ty vole, tolik merče. Už od 15 si pamatuju, když mi bylo 15, ty vole. No, to všechno, kámo. A když mi bylo 15, já jsem chtěl po mamce, jestli mi koupí na Vánoce, ty vole, to triko. A tam more, ta Mařka, vole, s ceckama venku, ty vole. Ty vole, Řezník, ten mě hodně sformoval. Jo, kámo. Tak dobrý. Tož to byl ten... Shoutout máma. Shoutout máma, shoutout, vole, Řezník. A 10. To je super, vole. To mě bavilo. Tak už rozumím, no, proč party hard. Tak půjdeš na Viktora Kalina do Outučka, jdeš? Ne, já nechodím na koncert, já celkově nechodím mezi lidi. Já jsem byl na brněnském Majalesu a já nemám rád skupinky, hodně velké lidi, takže... To si vlastně na to natáčel vyjádření na ten Majales a ten Starfest, ne? Jo. Vyjádření, no, jako... No, vyjádření, no. Prostě, vole, to díval jsem se na... Reakci, prostě. Jak se tam vždycky ty 17 letí na... vyfetujou na chčivu a pak tam stopujou furt kvůli ním ten koncert, vole. No, je vole. Špatně, vole. Ale... Zlatý Trivis. Jo, no, ten se nechal jet. To si dělám prdel, ale jako, vole, co se pak jako divějí, víš co, jo, jako... Prostě, já jsem dělal to na to nadal, říkám, ty velici to můžou sami dementi, se tam prostě na chčivu. Jdou si to užít, anebo nachcat se vypnout se tam a pak jako... Na chčivu se sežerou kouly a jdou tam mezi... Já třeba vůbec nepiju už, ale už jsem úplně abstinent. Hmm. Co vy? Nějaký ne. Taky ne. Jakože ani třeba víno, pivo. Dám, hele, pivo si dám fakt jako jednou za čas, hodně velký. Ale jinak já jsem po zápase, ani jsem to nějak neslavil, jsme byli jednou dlouhý, já jsem si dal 5 panáků nebo 4, ale prostě za celý večer a prostě úplně jsem si řekl, mě to nebaví. A šel jsem prostě ve tři hodiny jsem šel pěšky domů, protože mě to nebavilo, nebyl jsem ani opilej, nic a prostě jsem si říkal, tak vole, chci trénovat, chci zápasy, chci vyhrávat, tomu obětuju tolik a pak sem půjdu a vole, opiju se a to je jako asi pro mě úplně jako k ničemu, no. Takže... Mě ani nebaví, vole, už prostě ten stav a nic takové. Já jsem hodně pil, když jsem byl na Mainu i v Minecraftu jsem hodně pil poušny, třeba od 15 a já jsem pil, protože prostě jsi byl na akcích a socializoval se o mnoho lépe, ty vole, odstranilo ti to ty zabrany, takže s každým kamarád, každého si poznal, strašně moc lidí jsem poznával takhle, děli se, vole, blbostí, ale tak, a tak to jsem pil kvůli tomu, ale potom od 18, od 19 už prostě, nevím, okay. Je to přijde tak. Dobrý, tohle je verze pro vás na YouTube, moc krát vám děkujeme, dejte odběr, jsme jim dneska dali docela dlouho. Dejte odběr, dejte zvoneček, ať vám nic neunikne, moc krát vám děkujeme a Teďka vytáhněte peněženky a přesuneme se na něco pořádného na platformu Hero Hero. Máme tam pár otázek, takže se na to podíváme. Nějaký vybereme. Takže děkujem za pozornost a mějte se. Čau. Čus. Čau.
No podle mě je nějaký důvod, proč chodí tak často s černochama, ty vole, víš co? I will send you something, please, if you go follow. Jsi frér? Oliš, vole, vajca Lvovi. Dělej. Ty vole, to je jako... To je jako jeho brko, jo, tohle. Vypadá to, že tam chce docela často.